Máme vyprázdněnou kartu, nabitou baterku. Všechno, všechno připravený. Skvěle. Až moc dokonale připravený tady to vole, takže by se měl něco posrat. Tak jo. Ty máš mikrofon, tak to je amatérismus. Jo. Jo. Začínáme pěkně teda. Takže. Takže víno. OK. Vážení diváci, televize Nevzdělanci uvádí zábavně naučný pořad Víno a štětky. Takže. Takže víno. Takže víno. To je špinavá, stará. Už od včerejška. Recyklovaná. To je hezký, no. Pár, když si tak bolízal celou. Tak taky, že skoro jo. No. Jo, máš papírka na půjčení. Takhle to tady funguje. Takhle to tady funguje. Strašný. Dneska jsem úplně pucoval ten stůl, jako dneska já jsem se všem už nějaký čistý, to pak všechno je to tady to si ubali tady. Takže jaký máme téma pro dnešek? Pro dnešní den máme téma inspirace. Kde ji hledat? To je krásný téma. A hlavně je hrozně... Inspirativní. No, je velmi inspirativní téma. No, jakoby hlavně hrozně mi přijde líbí, protože jakoby přijde mi, že to řeší, že se to řeší dost často v různých jako uměleckých diskuzích nebo rozhovorech. Každý se ptá umělce, kde bereš inspiraci. Jo, takhle. To jo. Přijde, že to je úplně jako... A přijde mi to úplně jako debilní otázka, protože to většinou ty umělce na to neodpovědějí. Je, nějak jo, jako, jasně, no. Prostě řeknou to vás všude, nebo... Tak jako spoustu lidí si představuje tu inspiraci, jako že se rozestoupí ty mraky, že jo. Ten paprsek se snese z nebe a aha. Teďka prostě ty andělské chóry a muziky tak nám přinesou na zlatým podnosu aha. Nějaký takový ten nápad. Takovou to jakoby, takový to osvícení, že si řekneš, jo, mám to, jo, eureka. Víš, jako, eureka. No a kdybyste měli teda každý za sebe nějak v jednoduchosti, v rychlosti, myslím jednou větou, ale říct teda, kde berete inspiraci. Takže, kde berete inspiraci? Ale já jí chodím naproti. To je dobrá otázka. Já jí chodím naproti třeba. Já bych to zkusil odpovědět úplně hned na začátku. No. Jo, dobrá, dobrý to, no. Takže Adame, kde budeš inspiraci? Já jí chodím naproti. Já si myslím, že inspirace se dá najít všude, když jako, no říkám, když jdeš naproti, když vlastně jí hledáš. V podstatě taky můžeš jak hledáš jako... inspiraci, jak se hledá inspirace? Prostě ve chvíli, kdy mám něco vymyslet, tak zkouším nahazovat nápady a zkouším to hledat. Ona ta inspirace dříve či později přijde. Rozhodně to není tak, že bych jako někde seděl jako takhle a čekal bych, až konečně teda se uráčí přijít. Já si myslím, že to může taky být cesta. Jo, ale tak... ty to děláš pomocí skicování, protože no, ty ano. Vlastně myšlenku tvaruješ a formuješ tím, že kreslíš. To znamená, ano. Máš nějaký prvopočáteční impuls, nápad, to, co ano. Musíš jako udělat. A pak vlastně se necháváš už vést tou kresbou, na kterou si vizualizuješ a od ní se odpichuješ dál. Přesně tak. Říkám to dobře. A když to dělám dostatečně dlouho, tak ta inspirace dříve či později přijde. I když je teda pravda, že mám nějaký jakoby fáze nebo etapy, kdy jako tu inspiraci mám tak, že se pro něco jako natchnu. Jo, když vidím třeba nějakého skvělého malíře, nebo když vidím nějaký film, nebo prostě něco, co si říkám, hej, to je skvělý, to chci namalovat. To je jako taky svým způsobem inspirace. Takže ty prostě si to jako víceméně vykreslíš, nebo toto. No, kde, takový jako podřadný. Kde hledáš inspiraci? To já bych řekl, že podobně jako Adam určitě taky tam se snažím nějak chodit naproti, ale mně přijde, že jako všude ve všem, no, v tom, co mě zrovna v tu chvíli baví a může to být úplně ze všech jako prostě pozorováním a všeho možného pozorováním prostě života, pozorováním věcí, co mě baví a nejenom umělců výtvarných, ale všeho hudby, jako lidí, situací, takže prakticky jako všude kolem sebe vidím úplně extrémní množství inspirace. Mně přijde, že inspirace je tak úplně jako strašný množství, že spíš musím jako filtrovat jako věci, a abych jako nebyl přehlcený, protože mi přijde, že hlavně v dnešní době je úplně neskutečný množství jako podnětů samých a všechno je prostě vyblejskaný, všechno je prostě zajímavý, všichni něco dělají zajímavého, všichni jak žijou zajímavé, všichni dávají na Instagram zajímavé prostě fotky a svoje zážitky a píšou na Twitter zajímavé myšlenky a všechno úplně tě strašně inspiruje. Takže já si většinou cokoliv mě napadne, zapisuju, cokoliv vidím na Instagramu a Pinterestu, ukládám. A protože všechno, co vidím, tak prostě nějak mě sem nějak asociuje s něčím, takže
Hned kam se mi tady to asociuje tady s tím příspěvkem, tady ta myšlenka, tady s tou vzpomínkou. Teď to vstoupím. No. No tady je vlastně zajímavá úvaha, nebo vůbec zajímavá ta kontinuita. Nebo to kontinuita. Jo, no vlastně jo, klasicky jako na inspiraci. Na inspiraci. Smrt našich nepřátel, klasicky. A na smrt našich nepřátel a inspiraci. Ano, hlavně to inspiraci. A, ne, ne, a na nás. A smrt a nás. Na nás hlavně. To dlouhý přípitek. Velmi kontinuita. Co jsem chtěl říct? No. Jo. Otázka je vlastně to, jestli člověk, kdy máš impuls vlastně začít malovat, jo? Jestli jdeš si životem a pak vlastně najednou něco potkáš, což řekne, tohle to je ono a ty vlastně se tím nabudíš a musíš to zaznamenat, nebo si tak jako seš a vlastně nic, ten impuls jako nikde není a si říkáš, teď bych maloval. A začneš teprve se rozhlížet a hledat to, co budeš malovat. Obojí. Já myslím, že obojí. Že jakoby ono mně přijde, že já bych se nejradši kolikrát zavřel do nějaký chaty uprostřed lesa a měl klid od všech inspirací, co vidíš právě, jak se ta první varianta, když jdeš a něco ti napadne. A jenom čerpal z té inspirace, co už mám načerpanou v sobě a v myšlenkách, protože mi přijde, že ta první fáze, to je jasný, furt všude vidíš něco zajímavého a chceš to namalovat. A ta druhá fáze, kdy jakoby něco vymyslíš, protože chceš malovat, tak to mi přijde jako i mnohem zajímavější. Víc jako přijde mi, že za ten život si už načerpal a viděl tolik věcí, že už prostě nepotřebuješ inspiraci z vnějšku, že už máš prostě tolik v sobě jako asociací myšlenek, že dokážeš vymýšlet. No, to je přehlcenost určitá. Dokonce si myslím, že to je přehlcenost, že pak vlastně ta pozornost je tak rozstřílená na takových mraky segmentů, částeček, že i hůř se z toho pak formuje nějaká jako ucelená věc. Jo. Že vlastně ta pozornost je fakt jako strašně rozebraná. A ty bereš teda, no ty jsi ještě neřekl, kde bereš ty inspiraci? No, já beru inspiraci většinou právě tak, že já se málo kdy inspiruju jako dopředu, ale většinou to vzniká právě v ten okamžik toho malování. Protože nějak nemám moc, nemalu moc plánovitě. A třeba vlastně, když maluju modelky, když maluju akty, tak vlastně ta holka, modelka, co přijde, tak stejně spolu jako nejdřív popijeme, povídáme si a pak, když si řekneme, a to může trvat i dlouho, a pak si třeba řekneme, hele, tak půjdeme něco namalovat a pak vlastně teprve vymýšlíme, jak to bude vypadat. Že já málo kdy mám tu ideu dopředu, že bych řekl, hele, takhle by to mělo vypadat, takhle chci, aby ten obraz jako byl. A někdy ji máš? Jako někdy jo, ale většinou to stejně nechávám spíš jako stranou si a spíš nechávám tu situaci vzniknout s tím, že vlastně se tam může aspoň projevit i charakter, to je teda specifický u toho aktu. Jsem tam může i ten charakter a vlastně ta osoba jako projevit vlastně ten její to, jestli jako je cudná a stydlivá, nebo naopak se tam prostě nějak jako úplně otevřeně lehne a tak. A takhle vlastně chvilku jako třeba mění ty pozice, řekneme, jo, tak tohle to je dobrý, akorát ještě trošičku, co když dáš tu nohu, takhle, takhle. A takhle to jako vznikne. A v podstatě to je ale i s tím ostatním malováním, že pak zas maluju plenéry a to jdu prostě ven a chodíme a hledám okolo vlastně, co se mi bude líbit, že jo, nebudem na nějaký místo a pak hledám, odkud ho budu malovat. Takže jenom chodím, pokuřu, koukám tady, koukám tamhle. A když se mi to líbí, tak to je ten okamžik. Ale já jako moc nemaluju takový to, ty skládaný obrazy, ale většinou to, co vidím, že jo. A koncepty nějaký si nezbíráš? Jakože bys měl něco myšlenku, zapsal si to nebo naskicoval? Jako jo, ale málo kdy jsem do toho hrábnul. Mám, jako občas se mi stane, že projdu nějaký starší skicák a tam mám prostě obraz, který třeba jsem si říkal, jo, tohle namaluju. Mám tam nějaký skici rozdělaný a vlastně jsem to nikdy nerealizoval a pak si říkám, jakože třeba to dozraje. A třeba to někdy dozraje, třeba. Za 10 let jako se tam nebude. Ono někdy totiž i přemíra té inspirace může být destruktivní, že jo? Protože ve chvíli, kdy prostě paralizuje máš tě, přesnou představu, jak ten obraz má vypadat, nebo co chceš vytvořit, tak strašně se upneš na tu představu a prahneš naplnit tu tvoji představu, místo toho, aby si tam nechal jistou tu volnost, že jo? Jo. Tak v obchodě, když máš prostě milion zboží, tak si zákazník nevybere nic pravděpodobně. Když máš 3, tak si vybere, protože je paralizovaný tím množstvím.
To jsem stalo úplně to samý vlastně u toho posledního obrazu, co jsem teďka dělal, nebo dělám s tím klukem slunečnicí. To byl koncept, co mě úplně napadl nějak hnedka, zapsal jsem se ho, naskicoval, pak jsem ho udělal, ale vypadalo to na hovno. A ten koncept furt jako na mě působil hrozně dobře, že říkám, tyhle, to musím dodělat, ale furt to bylo na hovno. A rok a půl jsem na ten obraz vždycky kouknul a říkám, tyhle, je to divný, já nevím co s tím. Byl jsem upnutý k té původní myšlence. A pak jsem si řekl, sedu na to, dal jsem mu na to plátno a říkám, začnu dát random barvy a něco mě napadne přitom. A nechal jsem úplně jako vyprázdnil hlavu a jenom jsem zkoušel, co půjde. Zkoušel jsem, co mě právě v průběhu, jak se říkal s tím aktem, co tě v průběhu napadne. A najednou stav úplně, mě napadaly skvělé věci a najednou prostě jsem věděl přesně, co mám dělat. Jak chceš tam dát zrovna kluka tu slunečnici teda? Můžu tam dát. Když jsi to začal? Sice není úplně hotový, ale ještě... To nevadí, tak klidně v průběhu. Protože ona je taková ta... Takový ten moment vlastně toho aktu té tvorby, kdy vlastně se necháš víct to, co se ti tvoří před očima vlastně, nebo na tom plátně, je samo o sobě inspirující, nebo může být inspirující. Jako pro mě to je nejlepší okamžik je to, když jsem opravdu dokázal, to je to flow prostě, že jo, když začneš jako malovat a opravdu najednou ten proces se děje jako sám, bez tvýho přičinění, že to spustíš, jsi tam přítomnej, využíváš těch svých schopností, které nějakým způsobem si zatím nahromadil, ale jinak to necháš úplně plynout, bez strachu o to, jak, že by ti to uteklo prostě z té cesty. Jasně. Bez toho upnutí na cíl. Když vlastně člověk nemyslí na tu budoucnost toho, co tam bude, ale seš teď v tomto přítomnosti. Necháváš to dít a vidíš vlastně rovnou, kde to, co potřebuje, a jenom to necháváš fungovat, tak mám pocit, že jsou ty nejlepší obrazy. Yes. No. Přijde mi, že když jsem moc upnul ten koncept první nebo na tu myšlenku, jasno, jak pak mám strach, protože hromadí se ve mně nervozita a strach z toho, že to posedu, že to nebude tak přesně, jak jsem si představil. Když na to kašlu a prostě dělám to úplně jako spontánně, tak nemám se čeho bát, protože nevím, jak to dopadne. No, strach je hrozně paralyzující. Tak jako spousta lidí jako právě, že má strach začít, protože vlastně neví, co malovat, že jo. Že stojí před tím prázdným plátnem nebo papírem, skicákem a říkají si, no tak co já ten nakreslím, že jo. Těch možností je strašně moc, že jo, můžu nakreslit krénku, můžu nakreslit obraz, můžu nakreslit to, co vidím, můžu začít vymýšlet obraz, můžu začít vymýšlet nějaký koncept, že jo. Takovou tu jistotu, že vlastně člověk ví, co dělá, já si myslím, že spoustu lidí to jakoby potřebuje, jo? Nebo když se ptají po té inspiraci. No a na to vlastně mě napadá otázka, co teda poradit, nebo jestli něco poradit člověku, co neví, co dělat. Chce tvořit prostě, ale nemá co kreslit. Jo, za mě, hele, já mám vždycky takový období, kdy takový to ne, nechci říct přímo vyhoření, to ne, ale vlastně najednou nic není jako dost dobrý. Jo, že najednou prostě potřebuješ nějakým způsobem jako nakopnout. A mně připadá nejlepší na tohleto jít do galerie. Jít do galerie, kde jsou jako obrazy napříč historií, napříč stylama a tak. A já mám vždycky v galerii jako obrovský impuls k tomu, že něco vidím. Je tam spousta věcí, které mě vůbec nezaujmou, že jo? Ale pak je tam prostě nějaký obraz, který mě totálně jako zaseká. A já si říkám, potřebuji malovat. Protože tohle to je přesně, takhle má vypadat jako obraz a já potřebuji se přiblížit, ne že bych jako chtěl to kopírovat nebo nějak něco takového, ale chci docílit toho efektu, tohle je obraz a já chci vytvořit prostě obraz, který funguje v tom prostoru, jako na něj se lidi podívají a budou cítit třeba. Ale to už není, to možná není tak jako inspirace, jako spíš nutkání jako tvořit, jako opravdu takový ten... Motivace, že jo. A není to vyloženě... Proč tvořit, ne? No. Jako je to takový ten impuls k tomu, běž malovat. Jako a můžeš tam to... najít inspiraci, no. Ale... Jo, ale tak dobře, tak můžu to trošičku jako rozvinout v tom, že inspiraci beru z knih. Protože no, právě, že to je trošku jako ta návštěva té galerie, ale právě, že když se podíváš... Já se tím vždycky hrozně jako nabiju, když se koukám prostě na dobrý obrazy. A je pravda, že díváš se na nějakého fakt dobrýho malíře
A hned tě napadá, jak je možný, že použil takovou kombinaci barev a ono to funguje, když to je úplně jako scestný. A třeba to už je pro mě impuls to někde aplikovat. Vyzkoušet. Vyzkoušet vlastně nějakou jako až nesmyslnou kombinaci barev třeba, nebo nějaký efekt, něco prostě s kompozicí, něco vlastně aplikovat z té jeho práce, což stejně ve výsledku je pak přemletý úplně jinak, jo, že bys to ani nespojil. Jasně, ale, no. Ale tak to jsme zase to připoutání jako... na tu myšlenku, že jo? Ve chvíli, kdyby si chtěl stvořit to stejný a měl tu přesnou představu v hlavě, tak to je takový první semínko toho neúspěchu. Protože vlastně prahneš po té budoucnosti a nejseš to v tom teď, v tom tvoření, že jo? To je dobrý, prahneš po té budoucnosti, no. Prahneš potom mít namalovaný obraz. A já jsem to dřív jako mýval. Já jsem taky mýval, protože tady je taková ta... To nutkání, ta touha mít jakoby dobrý obraz, jo? Že vlastně spoustu inspirace... Vytvořit dobrý obraz, protože podle mě spousta inspirace končí s tím, že se na sebe kladeš moc velký nároky. Nebo takhle jsem domýval třeba já, že jako jsem chtěl vytvořit tady a teď vlastně ten nejbombastičtější obraz, který jsem jako zatím vytvořil. Mm-hmm. A vlastně díky tomu, že si člověk vnitřně nastaví tady tu laťku, tak potom je to nejkratší cesta k tomu být naopak zklamaný, neinspirovaný. Frustrovaný, že vlastně to není ten úplně nejbombastičtější, nejlepší obraz. Přesně, nejlepší je prostě dělat jako víc menších věcí a jedna tě prostě zaujme na to, že snídáš o to víc práce. Já třeba, když nemám inspiraci, tak co třeba mě osobně pomáhá, je vlastně nic nevymýšlet a jít malovat podle reality, jo? Nebo prostě opravdu si vzít nějaký objekt a zkusit ho namalovat. Prostě ho zkusit namalovat, jo? Protože vlastně, když jsi v té galerii, tak si můžeš všimnout, že vlastně i, já nevím, sebeblbější a sebejednodušší námět se dá namalovat takovým způsobem, že ti z toho spadne čelist, jo? Já jsem se teďka koukal v nějaký knížce, tam byly namalované dvě břízky, prostě na sněhem zavátý mezi, v podstatě naprosto totálně jednoduchá věc, ale prostě to, jak to bylo namalované, tak to prostě bylo úplně skvělý. Jo, vlastně i ten nejjednodušší objekt se dá třeba vzít a namalovat tak jako neskutečně kreativně, že vlastně to je ono. Jo, a k tomu, když nemá člověk inspiraci, tak tomu je hrozně pomáhal vždycky, nebo to přijde jako super nápad nebo rada, tak naordinovat si nějaký témata, zvlášť když jako chceš dělat nepřímo obraz na nějaký design nebo ilustraci nebo něco takového, což jsme už jednou i dělali s Adamem. A že to jako dělal jsem vždycky častěji, a chtěl bych to udělat i znova, že dáš si prostě úplně náhodný seznam nějakých slov, asociací, náhodných nápadů, co tě první napadnou, zamícháš je, dejme tomu, jsme řešili, my jsme to dělali tak, že jsme si dali kdo, kde, jak, že jo, nebo jakou atmosféru to má mít a vylosovali jsme si prostě náhodnou kombinaci slov, třeba nevím, hruzostrašný Buddha v obejváku. No. To nám prostě vyšlo a to jsme prostě udělali. Vlastně nepřemýšlíš už pak nad tím, jestli to uděláš nebo neuděláš, prostě si nadunuješ nějaký téma a to prostě začneš dělat bez hledu to, jestli tě to chceš dělat nebo nechceš. To tě jako donutí tvořit a pak už ta inspirace jako postupně s tím roste. Je pravda, že já tohle bych nemohl aplikovat, no. Že mě by to nedávalo dostatečný smysl pro tu moji činnost. Jo. Že pro mě by bylo schůdnější třeba, jak říká Adam, si najít nějaký obyčejný objekt a ten zkusit vlastně neobyčejně zaznamenat. Ale takový to vymýšlení, já jsem si měl i když jsem byl u Adama na kurzu vlastně, co to bylo? Ilustrace. No. Tak tam bylo to zadání právě třeba kus ovoce a v různých, s různým přívlastkem. To už je vůbec skvělý. No a já právě jako pro mě to bylo úplně jako hrozný zase. Že vlastně pro mě to, jako nebavilo, nedávalo mi to pořádně smysl a jako vím, že spousta lidí to ocenila, ale je to asi, jsou jako různý přístupy k tomu a mě to úplně, až tomu bylo věnované i hrozný jako kus času a to mě úplně jako obtěžovalo. Já si teda myslím, že jakoby ta kreativita, jo, když teďka oddělím inspiraci a kreativitu, jo, protože vlastně jedna věc je inspirace, že ti popadne nějaký nápad a další věc je vlastně ta kreativita, jak se k nějakému dobrému nápadu dobrat, i když jako člověk nemá tu inspiraci, jo, že vlastně nejvíc kreativní člověk je, když si hraje, jo, když si nepočítáš vlastně ty promarněné pokusy, ale vlastně to je stejný, jako když prostě si otevřeš na mapách, že jo, na mobilu teďka nějakou mapu a máš někam jít a teďka ta GPSka jako neví, jakým směrem se koukáš, že jo, tak jako taky zkusíš vyjít nějakým směrem a teďka zjistíš, že jdeš na úplně opačnou stranu,
otočíš se a půjdeš na tu správnou stranu, že jo? Tak kreativní proces je ten stejný. Prostě musíš někam jakoby vykročit, zjistit, jestli ta cesta někam vede. Hmm. Když to nevede nikam, tak jako vykročit i nám, že jo? To jsme připravený. Ne, to jsem teďka vymyslel. To je dobrá myšlenka, jo, jo. To bylo jo, mě to připomíná hrozně jako moje dětství, kdy jsme s kámošem jedním mým nejlepším jako malý byli vždycky doma na počítači, dali jsme nějakou hru, prostě zažený do toho. Máma vždycky přišla a vyhnala nás ven prostě. Jdeme něco dělat ven, hrát si nějak. A my jak jsme byli prostě zblbí z toho počítače, na kterém jsme byli už 60 hodin v kuse a vyšli ven, tak jsme prostě nevěděli, co dělat. A většina našeho jakoby hraní si s mým kámošem na vesnici bylo, že jsme prostě chodili jako po vesnici a jakoby vymýšleli, co budeme dělat a flákali jsme se. Z čehož ale vznikaly úplně ty nejlepší věci, nejlepší jako nápady na hry, nejlepší prostě nápady na píčoviny, na vandalismus a kdo ví co všechno, že jo, ale byla to vždycky nejčí sranda, no. Prostě musíš jako být nějakou dobu v té letargii a v tom jako nic nedělání. Já si myslím, že jako taková nuda, když to řeknu takhle, je strašně jako by obohacující věc, jo? Že vlastně dopřát si takovou tu jako chvíli nic nedělání. Jo? Teďka, jak jsme měli třeba přes ty Vánoce, kdy jsme opravdu nic nedělali, pro mě to bylo strašně... To, já bych to jako rozdělil, jo? Bych to nepojmenoval nuda. To nic nedělání jo. Je jako jo. Jiný než nuda. Já no, nudu jako vlastně neznám. Já taky ne. Jako ale, dítě, jako děti, no, ale spíš jako spoustu lidí má tendenci, když jako má teda ten volný čas, tak to nic nedělání nahradí tím, že se vleze na sociální sítě, na Facebook, jo, jasně, jo? Prostě jo, nemáš chvilku co dělat, otevřeš YouTube, nebo tady nějaký statistiky našich videí, to je jedno. Jo, ale prostě furt ten mozek něčím zaměstnávat, ale myslím si, že na tu inspiraci, nebo prostě vůbec na tady to tvoření je strašně důležitý, jakoby si dopřát takový to vypnutí, jo, že opravdu jasně. Jenom chvilku sedíš a čumíš do stěny, nebo si jdeš přečíst nějakou knížku, která má pomalý děj a prostě ten mozek nechat chvilku zastavit. Jsem teď 4 dny zpátky asi. 5 dní, to je jedno. Měl takový nutkání večer, že jsem potřeboval jít ven, jak tam bylo nasněžíno, tak jít úplně jako bezcílně ven. A tak jsem šel mé na Fínerku, odtamtud jsem měl tramvají na Konečnou do Lidiáku a odtamtud pěšky zpátky. Aha. Jen tak vlastně bez nějakého, a fakt jsem to jako následoval, že se mi občas daří fakt jako poslouchat ten impuls toho, že bych něco, že mám to nutkání, ale většinou to člověk jako zaplaší, že většinou jo, to začneš zvažovat a co kdybych jako ještě se... Využil ten čas ještě, produktivně. Nebo tak, přesně tak. No. A teď vlastně, jak jsem byl předevčírem běhat, tak to bylo úplně to samé, jakože už mi to díl nějak rezonovalo v hlavě a teď najednou nějaký kus jako času. Bylo to úplně, tak jo, tak jako co se tady budu vymlouvat, nebo to venku je sice hnusně, nebo hnusně tam sníh a tak, ale prostě to půjdu a udělám to. A úplně strašně dobrý pocit. No, když... Je to úžasný, to jo. Jako neřešit, nic nedělat chvíli, to je úplně geniální. Já třeba jsem si, předtím, když jsem hodně fotil, tak jsem si dělal takovýhle bezcílný právě že vycházky, řekněme s fotoaparátem. Já jsem si vzal foťák a prostě šel jsem jen tak bezcílně jako z místa A na místo B a potom zpátky. A často se mi stávalo, že jsem ani nic nevyfotil prostě, ale už jenom ten zvyk, teďka to dělám vlastně bez fotoaparátu, jo? Že vlastně jen tak jdu se projít a užít si tu chvilku sám se sebou, jako, že prostě jenom kráčíš, necháš se ovlivňovat tou krajinou, to mi přijde jako strašně přínosný pro vůbec tu kreativitu, jo? Nechat ten mozek malinko. Tohle je docela zajímavý, jak chodíme, tak jsme zase nějaký čas nebyli, ale jak chodíme ven malovat, tak většinou už jako dopředu si rozmýšlíme, jako kam půjdeme, že jo? Jako, že už hledáme vlastně třeba ty cíle, kdy jsme říkali, jo, tak tam to bylo dobrý, tak bychom se tam mohli sednout prostě a namalovat to. A myslím si, že mnohdy nás to taky paralyzuje, že vlastně je to, pak přijdeš na to místo a nemůžeš tam objevit to, co hledáš. Jo, to je úplně stejný, jak jsme šli v té Bretani, že jo, a chtěli jsme najít typický bretaňský dům, který musel mít jako okenice, takový ten divný strom, modrý okenice, strom u toho, takový ten jako učesaný větrem. Kus kamenný zdi. A komín na čele. Na čelní straně. Jo. Což jako v podstatě aspoň jeden tady tu věc měli všechny domy, že jo? Ale my jsme chtěli najít dům, který obsahoval všechny 3 nebo 4 prvky. A vlastně nešlo. Vůbec to nešlo. Maximálně tři, že jo? Prostě a vlastně celý den jsme, nebo půlku dne jsme strávili tím, že jsme jako chodili po tom kameretu a po okolních vesnicích
a hledali jsme tady ten náš typický dům. A nakonec se dopadlo vlastně tak, že jsme ho nenašli, vyvalili jsme se na pláži. A potom z té pláže, kdy jsme se jako válili, cechtali ve vlnách, protože bylo po dlouhé době nějaký hezký počasí, tak jsme si potom šli zamalovat západ slunce. A to mi přišlo jako jeden z nejlepších večerů v té Bretani, kdy vlastně nejdřív jsme měli za sebou neúspěšné hledání toho typického bretenského domu. Potom jsme si jako užili jako fakt totální flákačku na pláži. A potom jsme vlastně přišli si namalovat západ slunce a bylo to prostě v tom okamžiku, to bylo úplně skvělý. To je pravda. Jo. To bylo přesně, to bylo ten, jak jsem namaloval ten obraz s tím Jo, to byl ten den. A to bylo fakt nejpřirozenější malování, co, tam, co jsem tam zažil. Jako, no. Že po tom dni jako volným, tak najednou ten okamžik, jak, a to bylo přesně ten, to flow, no. To se úplně dělo samo, já jsem naprosto jistě věděl, co se tam jako děje, co tam odehrává. Jo. Bez mýho přičinění a vznikl obraz, který považuji za nejlepší z té Bretaně můj. No, to je pravda. A právě, že myslím si, že bychom si tohle mohli dopřát jako víc, vyrazit ven, malovat, aniž bychom to je, si řekli kam. To je sice pravda, ale nezapomeň na to, že třeba když jsme šli posledně do toho Kauflandu, ještě než jsem odjížděl na tu Moravu, tak to bylo čestně na Sněžíno, šli jsme do Kauflandu s tím, že jako bychom mohli přemýšlet i vlastně, co bychom mohli namalovat. No a vyšli jsme z ateliéru, ušli jsme asi 10 metrů a řekli jsme si, je hele, tyjo, tady by to šlo. Ušli jsme další 10 metrů a říkáme si, hej, hele, tyjo, další nový pole, tady by to taky šlo. Jenže to si právě myslím, že to je přesně to, co jako potřebujeme. No. Jako když tam budeš chtít jít na to místo, protože už máš vyhlídlý, tak už to tam nebude vypadat tak jako v ten okamžik, kdy jsi šel okolo a řekl jsi, jo, teď bych to maloval, ale na ty věci takže to malovat nebudu. Ale teď, když tam půjdeš jako s těmi věcmi, najednou už to nebude takový, už to bude prostě jiný. A proto si myslím, že bychom měli zkusit tenhle princip, vzít si věci, jít a třeba se vrátit jakoby s nepořízenou. Ale to bych klidně aplikoval, no. Takže kdy? Jo, musím být ta chuť, no, malovat. Může být jako inspirace, kolik chceš, ale když prostě nemáš zrovna tu chuť. Jo, to je důležitý, no. Jo, to je fakt důležitý. Je teda pravda, že vlastně, jak jsem si zvykl v podstatě malovat, tak já jsem strašně nervózní, když nemaluju, jo, nebo když nekreslím. Že vlastně, já jsem měl jako takový jako období, kdy když mi přišla třeba návštěva, tak já jsem jako fakt kontroloval hodiny, kdy už konečně půjdu domů, protože já jsem ještě ten den nic nenamaloval. To všechny trošku nezdravý, ne? No, je to trošku nezdravý. To je skvělý právě. Ale zároveň to bylo skvělý, takže já jsem s tím nezdravým jako nechtěl vůbec nic dělat, že jo? Mně to přijde jako rozdíl mezi, to mi připomíná můj oblíbený citát, nebo jeden z mých oblíbených citátů, a to je od jednoho týpka, který říkal, inspirace je pro amatéry, profík prostě si sedne a jde dělat práci. No, ano. A to mi přijde jako tady to, co máš, když už, že inspirace je pro amatéry, protože profík si prostě sedne a jde dělat práci. A to mi přijde jako přesně, když seš v tom flow, v tom zvyku malovacím, a když si prostě pravidelně jako maluješ a všechno to jako na věku, že to je přirozená součást života, tak prostě jako nepotřebuješ jako inspiraci, jo, tak... ale prostě okamžitě víš, máš tu chuť pořád, instantně. Ale tak to už se nebavíme možná asi o tvoření umění, to se bavíme o tom, že musíš dodat nějaký produkt, řekněme, jo, ilustraci, nějaký koncept třeba. No. Jo? Třeba tě zavolá klient a řekne ti, hele, potřebuji teďka do konce týdne, potřebuju ilustraci do knížky nebo prostě nějaký plakát. A ty řekněme, že to chceš jakoby vzít, tak mu pravděpodobně neřekneš, jo, tak počkejte, já si musím jako tady sednout, napustit si vanu a třeba přijde inspirace a za týden mu zavoláš, hele, tyjo, šéfe, mně žádná inspirace nepřišla, tak třeba možná příští týden, že jo. To je něco jiného. Ale já to vztahuji i k tomu mění, já v tom nevidím vůbec rozdíl, prostě jakoby něco tvořím a jako umění z toho vyjde prakticky vždycky, nebo když z toho nevyjde umění, tak to jenom kvůli tomu, že prostě tam jako to nechci dávat to umění, ale jinak prostě je to zvyk prostě tvořit a vymýšlet u toho jako věci, co mě baví a věci, to co... To bych asi jako takhle neřekl, protože já třeba u svých obrazů docela podstatně vnímám, že někdy udělám, já nepovažuji své obrazy všechny za umění. Ty, no jasně, přesně, ne, to já taky ne. A jakoby... že vlastně to umění se prostě čas od času tam jako proplíží. No, myslím si, že je to vlastně přesně, stejně. Protože ty pracuješ, jsi na to zvyklý, je to tvoje jako povolání, ať maluješ,
A to umění tam prostě jako nepotřebuješ, jako většinou, když seš tý flow, kde prostě furt pracuješ a maluješ, tak nepotřebuješ tu inspiraci už, ale prostě tvoříš a pak jako přijde nějaký záchvěv, kdy tam hodíš do toho to umění, nebo kdy prostě vytvoříš to umělecký dílo, jako prakticky jako neplánovaně třeba. Asi se musí sejít víc faktorů, aby to, no, to bylo to umělecký dílo, no, musí. To mě zajímalo, jestli vlastně lze docílit jako, jak to říct, umět fakt si permanentně nastolovat ty podmínky a to vyladění toho prostoru a jasně, sebe a podmínek pro to, aby vzniknulo umění z každého obrazu, který děláš. Protože já třeba, jako, i když vnímám malíře napříč historií, tak spousta z nich má jako obrazy, které mě vlastně přijou i špatný. To mi jsem se právě chtěl říct, co to mě zajímalo, jak to právě, jak by odpověděl na to třeba, nevím, nějaký Picasso nebo Van Gogh, kdyby jako, jestli právě tvořili, jestli byli, měli tu flow a kdy prostě tvořili furt něco a občas prostě s tím byli nespokojený a byla to pro ně sračka a občas prostě tam jako z nějakého důvodu z toho vzniklo nějaké umění, kterým se ztotožnili. Prostě tvořili jako tisíce věcí, každý den prostě něco vytvořili. Jestli jako hledal inspiraci, podle mě jako takový člověk jako nehledá inspiraci, prostě jde a tvoří, jde a něco dělá. A buď z toho vznikne umění, nebo ne. Ty zrovna řekl takový dva jako fakt jako... To je random, co mě napadlo, to je jediný, co jako na vršku toho, že jo. Tak Picasso, ten, to je prostě takový divný člověk, který s neměl smlouvu s ďáblem. Protože jo, prostě jasný, to není možný jinak. A Van Gogh je zase něco jako Ježíš pro malíře. Jsem řekl úplně náhodný jména, to jediný, co si pamatuju, jediný, co si pamatuju. Člověk totálně oddaný té činnosti, takže no, jasný, to je takový, no. Není to úplně stažitelný, myslím si, na jako smrtelný bytosti. Jo. Že ty lidi byli nesmrtelní, nebo jsou nesmrtelní a jsou nesmrtelní, no. Tak ono to bylo spjatý s nějakým postižením, že jo, mentálním, protože jako normální člověk vlastně se do tady toho stavu asi nedokáže dostat. Normální člověk se neuříct, neuschoval, nepošel ho svýmu bráchovi, že jo. No ale taky to byla důležitá součást příběhu, že? Bylo, no. Takže to je díl skládačky prostě, který... On ho neposlal bráchovi, on ho dal prostitutce. Jo. Ale to je nepodstatný. No, jsme možná trošku odběhli. To mě napadlo ještě, že třeba Monet byl hodně nespokojený pořád se svojí prací, že vlastně pořád vlastně se mu nedařilo, že v jeho příběhu to bylo podstatný, že pořád hledal, pořád chtěl to jako dát líp a pořád nemohl dojít do té spokojenosti a byl z toho úplně nešťastný. Jeden z největších malířů ze historie, takže on pak ještě záleží na tom, kdo to, nebo je to hrozně individuální, no. Zapadáme už jako do toho umění, ale tak to, proč ne, že jo? Kde to umění jako vzniká? Protože to umění vzniká teda jako kde? To není přece v tom jako, to není na tom plátně, nebo není to tam. To umění vzniká až v oku toho diváka, vlastně u toho pozorovatele. Tam je rozhodující, jestli to je nebo není umění, vlastně to, jak se to koho dotýká, že jo? To je pravda. Což vysvětluje, proč některé obrazy pro někoho umění jsou a pro někoho umění nejsou, že jo? Protože to je vlastně individuální, jak ty tomu jako pozorovatel přiskneš tu hodnotu a ta se stanovuje podle toho, jak ti ten obraz osloví. Tématem, zpracováním, celkovým vězením a teda. No každopádně já už jako dlouho se mi nestalo, že bych byl v té fázi, že nevím, co bych tvořil, nebo co nevím, co bych namaloval, protože tím, jak právě kombinuju to, že si jak píšu a skicuju ty věci, tak i nechám spontánně kolikrát, tak jako vždycky pravidelně předtím, než jdu něco dělat, tak se projedu svůj poznámkový deník, kde mám inspirace nebo koncepty, co mě bavily. Projedu si u galerii, kde mám inspirativní jako obrazy nebo věci, co mě zaujaly. A většinou prostě něco z toho okamžitě jako mě zaujme. Že mám jako takovou zásobu už za tu dobu ty inspirace, že už prostě mi přijde, že to nemůžu jako vyčerpat jen tak. Že a i když zrovna v tu chvíli jako nemám chuť úplně tvořit, tak právě přijde čas, kdy se jako k tomu donutím, nebo kdy to začnu brát jako práci a jdu něco dělat a ta inspirace přijde prostě okamžitě, jak začnu něco dělat. Že... To mám docela možná zajímavou poznámku. Tvorba série obrazů. Ano, ano.
To je super věc, jo. To je super věc, ale to strašně jako pro mě osobně je to strašně těžký. Udělat fakt jako sérii obrazů na výstavu a držet se pořád v tom tématu je pro mě prostě hrozně náročný. Já mám tendenci být jako štěně, když letí motýl okolo, tak prostě za ním běžím. A udělat prostě 10-12 obrazů do jedné výstavy, aby byly spojený, aby to udrželo furt ten koncept, jasně, tak je pro mě jako náročný. Tak mě třeba osobně pomáhá, když jako přijdu s tématem na tu sérii obrazů, který je pro mě silný a který mě baví jako zpracovávat. Ano. Jo? Mm-hmm. A teďka je otázka teda potom, jak se teda dobrat k dostatečně silnému tématu. A zkoušet furt, protože jako, jo, to jsem měl teďka poslední dva měsíce, nebo od té doby, co jsem se semka přestěhoval, tak jsem tak jako nevěděl, co malovat. Jako, já mám skicáře plný jako nápadů, že jo, na obrazy, ale nic z toho není série, protože každý je něčím specificky nebo má nějakou jinou atmosféru, vibe a tak dál. A mimochodem, to je taky vlastně docela dobrý na inspiraci jako mít skicář, jo? A tak to odbočuju. Ale já si myslím, že to je jenom o tom hledání, jo? Že vlastně nikdo nepočítá neúspěšný pokusy, počítají se jenom ty úspěšný. A ten úspěšný pokus prostě přijde dříve či později. Jo? Akorát prostě člověk musí předtím vystřelit 500 jako jiných nápadů, který přesně, musí tam být chyba, musí se učit v tom, musí tam být chyby, abys mohl... Ta chyba, jakoby, nebo ta neúspěšná cesta, jako není neúspěšný pokus sám o sobě. Hold, to není ta cesta, není to ta věc, kterou si chtěl vymyslet, ale je to prostě další možnost, kterou si prozkoumal a zavrhl a třeba si se z ní něco poučil, jo, že jo. Třeba příště se vydám tudy. Jo, a dokovat je ten nápad, dokovat jako máš nějaký skicář, stránku, kam si ty nápady házíš, zkoušíš, tak vlastně jedno, jestli těch nápadů zkoušíš 500, jo, prostě mezi nimi 1, 2, 3, 20 bude prostě dobrých těch nápadů. Jo. A tady to je jenom o štěstí a není to jenom, no je to o štěstí, si myslím. O štěstí. No nebo to o píli hlavně. Štěstí se objeví, že jo. Tomu štěstí jdeš naproti, že jo. Já si myslím, že jako tady není... Štěstí přeje připravený. Že to nelze úplně moc jako definovat vlastně vůbec v žádný podobě, protože každá cesta je cesta a každý vlastně má tu cestu svoji a někdo opravdu potřebuje rejt hubou v zemi, aby ho to přimělo, přivedlo k tomu dílu výslednému. Někdo může jako být s hlavou v oblacích a vlastně být permanentně šťastný a do toho namalovat ten obraz. A že vlastně stejně ta cesta prostě každý má jako jinou. Každý potřebuje jako jiný podmínky pro tu tvorbu, jiný setup, jinou inspiraci, taky třeba, jak se jmenovala ta, jak malovala dala ty uhlokresby těch nebožáků, je to hrozná ta tenímka. Jo, pamatuju si, jak jsi ukázal knížku, ale nepomocu se jméno. No, tak ta malovala úplně brutální jako bídu, samou smrt, chudobu, hlad, to všechno, že jo. Ale to byl její pohled na ten svět. No, jasně. Její současníci dokázali malovat obrazy plný vlastně kytek, naděje, všeho, že jo. A to znamená, že ten svět nebyl takovej, jaký ona ho malovala, ale ona si vybírala z toho světa to, co potřebovala a to třeba bylo zajímavé na její tvorbě, ale zase spousta jiných viděli v té době něco úplně jiného. Jo, najít to, co tě baví, no, najít tu emoci, co tě fascinuje, nebo to téma, co tě fascinuje a toho se držet, dokud to nevyčerpáš, protože v tom, když tě to táhne, buď to zlo, jasně, nebo ta bída, nebo ta nechuť, anebo naopak ta krása, nebo něco, tak držet z toho a čerpat. Jasně, no, člověk by měl najít to, co s ním rezonuje nějakým způsobem. To neznamená, že když budu malovat depresivní obrazy, že jsem jako depresivní člověk, přesně, ale prostě zrovna v tu chvíli jsem v takovém rozpoložení, že to se mnou nějakým způsobem rezonuje, že to, že mě to jakoby láká, fascinuje, tak je dobrý vlastně tady tu fascinaci využít. Jo, přesně. Já jako miluji depresivní obrazy, rád maluji depresivní věci, ale nejsem depresivní vůbec, nejsem nešťastný prakticky nikdy, ale to fascinuje to mě to právě, proto možná, že to nemám to v sobě, tu jako ten smutek a tu depresi, tak proto mě to možná fascinuje a mám potřebu to nějak zmotnit nebo vyjádřit. Jasně, no. Tak ono to vyznění těch obrazů má širokou škálu, že jo, od těch úplně mega šťastných obrazů až po ty nejvíc klíčený depresivní, že jo. Ale prostě každý ten směr si myslím, že, nebo každá z tady těch stupní na té škále může být jako zajímavá svým způsobem, že jo? A ve chvíli, kdy tomu člověk oddá dostatek toho svého já a nechá tam vlastně opravdu tvořit tu věc v tom daném momentu, tak tím zajímavější to bude, jo. Že jo?
No ono možná je vlastně zajímavá ta úvaha, že ten, to dílo, ty obrazy jsou vlastně výsledkem, jak to říct, jsou přímo pojený na osobnost toho autora. Myslím, že jsme to taky někdy jako načali to téma, nebo nějakým způsobem jsme ho jako brali. Je. Ale to je fakt jako strašně důležitá věc, jo. Že to je opravdu jako ta, jak se tomu říká, to, ten vnitřek, když jde ven, když třeba bydlíš a ne, ale když třeba bydlíš a uspůsobuješ si to svý okolí sobě, že jo, tak to je vlastně otisk tebe. Jo, jasně. Jo, že vlastně i v každém z našich pokojů vlastně se nějakým způsobem podepisuje náš my. Jako jo, tvoříš si ten svět tak, jak chceš, aby vypadal. Přesně tak. A ten obraz je o to víc, protože ještě do něho dáváš daleko víc té pozornosti. To znamená, že ten obraz opravdu jako od začátku přesně podle tebe je strašně. A proto právě já nemám rád ten hyperrealismus a podobně, protože právě je úplně urvaný od toho autora, který to dělá. A proto jako je to pro mě řemeslná jako záležitost, ale ne, jako není tam to pro mě, tam není to umění právě, nevidím toho autora, nevidím do něj. Jako, mě to fascinuje v tom hyperrealismus v tom smyslu, že to je jako ne každý dělá hyperrealismus a je to svým způsobem těžký, potřebuje na to trpělivost a pro mě se v tom ta osobnost, pro mě se ta osobnost odráží v tom to, že ty vole, tenhle týpek je jeden jako z milionů, co na ten svět kouká tak, že tam nejsou, že úplně na ten svět kouká bez jakýchkoliv jakoby rozptylovajících vlivů nebo emocí, bez čeho, zachycuje přesně to, co a to fascinuje natolik, že dokáže hodiny, stovky hodin dělat na jednom obrazu, na jednom výjevu, protože ta jeho osobnost je taková, že ho fascinuje pravdu. Jedna věc úplně v realitě. Protože ten otisk osobnosti, jo, jasně, to má i logiku, ten otisk osobnosti je tam vlastně taky jasně daný. Akorát... Nestotožňuješ se s ním zrovna ty, že jo? Nesympatický ten člověk. Ano, jo, máš pravdu, no. Je to tak, no. Takže pro mě jako inspirace vždycky byl jako sval prostě. Inspirace pro mě sval, který se posiluje s každou další věcí, s každou myšlenkou, čím víc. Můžu, já jsem schopný jako dny proflákat tím, že jenom čumím to hulem, nebo koukám na seriály, nebo něco, nic nedělám a nepřijde ta inspirace, ale když ji jako posiluju, pravidelně se snažím, cíleně, i když to je nepohodlný, třeba vymýšlet něco, snažím se skicovat, tak to posiluju tu inspiraci a pak je čím dál lepší a pak dojdu do té fáze, když to pro mě není absolutní problém a zaměřím se na něco a už to hledám jako pěkné věci, jdu kolem po městě a už vidím, jako, co bych namaloval. To je docela dobrá myšlenka tady to. Já zase musím říct, že mně se docela hodně vyplácí, což už jsem jako vypozoroval, takže se tomu nebráním, mít fakt takový delší pauzy, že já se vůbec vlastně nesnažím pořád udržovat v tom tvořícím procesu, aspoň po troškách nebo tak, ale naopak mě hrozně svědčí se třeba úplně odpojit a vlastně si vytvořit takový hlad po tom tvoření. A potom, když do toho člověk jako vstoupí, tak vlastně tam je naakumulovaná strašná jako radost z té činnosti, že to, že já se to neodpírám, to není jako odpírání, že já bych tak maloval, ale nepůjdu, protože si chci udělat ten hlad, ale to ne, ale nechám to prostě bejt, protože tvořím jako cyklicky, ne plynule. Třeba Adam ten jako je hrozný dříč, jo, to je úplně, my tady něco domalujeme, on si jde vedle ještě jako skicovat, že? To je prostě úplně v prdeli. Ale je to úplně, já bych takhle jako tvořit nemohl, já když vlastně se do toho snažím se v tom jako držet, když jsem to párkrát zkoušel, tak pro mě je to naopak jako spíš destruktivní než konstruktivní. Což je právě přesně ten příklad toho, kdy to je jako hrozně individuální, že jsou lidi třeba jako já, co nemůžou tady to dělat, co jakmile se vytrhnu z toho procesu tvoření, tak to upadá. Nikdy nepřijde ta fáze, kdybych jako měl takovou chuť, jak čím díl prostě netvořím, tak tím menší k tomu mám chuť. A to je se vším, i s prací, s čímkoliv, co dělám. A musím se v tom právě naopak jako udržovat pravidelně aspoň trochu. A někdo právě to má tak, že potřebuje se na to udělat ten hlad. Já mám pocit, že pak vlastně to tvoření je pro mě daleko lehčí. Jo. Že to není tak jako, že by se mi ty schopnosti nějak vytrácely nebo otupovaly, ale naopak jsou takový čistší, že jsou málo zahnojený právě nějakou snahou, která se lepí pořád obraz od obrazu a najednou tohle to jako zmizí
a já jako do toho takový čistý. S čistým štítem. Jako já jsem teda už na sebe vypozoroval, že když člověk jako neustále tvoří a tvoří, tak upadá do jisté rutiny, jo? Že vlastně se naučíš nebo si navykneš nějakých schémat, kterých se potom držíš a to tě vlastně ve výsledku tě to brzdí v té tvorbě. Protože vlastně jenom furt opakuješ vlastně ty věci, které děláš neustále. Zatímco když k tomu přijdeš s čistou hlavou, tak najednou se ten svět úplně otevře, jo? Že vlastně malinko zapomeneš takový ty všechny procesy, které jakoby máš naučený a tvoříš to jakoby od začátku s tou čistou myslí. Proto mi třeba pomohlo strašně ty Vánoce, jak jsme se teďka v podstatě několik týdnů v kuse flákali, tak pro mě to bylo paradoxně strašný boost vlastně do té kreativity a strašný impuls vlastně zase mít tu chuť jako vytvářet nějaké další věci. Oproštěný od těch vlastně schémat, ve kterých jsem pořád byl nějak zaciklený ještě před těmi Vánocemi. Pro mě byl spíš chuť jako do rutiny, že už ty Vánoce byly tak pro mě jako rozházený, rozblemcaný, že už jsem měl chuť zase ten režim mít, ty vole, ráno vstát, dělat, to potom něco tvořit, potom ty vole něco. Jo, dát si fakt nějaký, no jo. Tak jako od ničeho k ničemu furt. Mě to trvalo snad 14 dní, než jsem se srovnal. Mě okamžitě ten den, já už jsem měl tak chuť mít ten režim, že okamžitě jsem v pondělí já vstal v 7:30 nebo v 7 nebo to tak a už jsem, a měl jsem nejproduktivnější dny, protože jsem měl chuť toho režimu zas. Je fakt, že to bylo nějak jako uprostřed toho období té nečinnosti nějak jako kolem toho Silvestra. Kdy jsem měl vlastně tu chuť jako začít zase tvořit. Teď jsem tady, že jo, připravil si tu malbu na stěnu. A potom jsme měli jako další ten týden, co jsme se jako tak flákali a ještě něco tak jako nic nedělali. A úplně jsem se navykl na to nic nedělání, že vlastně potom ta chuť jako třeba dodělat tu malbu na té stěně strašně opadla. Jo, jasně. A teďka to zase mám třeba tak, že jako se úplně těším na další věci, co vytvořím. Jo. Tam teď leží. Já jsem si vzpomněl na období, kdy jsem pracoval v tom call centru a kde to bylo úplně, ta práce v tom call centru byla úplně jako nudná, absolutně bez jakýkoliv rozptylování, prostě úplně rutinní jako hovadina a tam v tu chvíli ani nebyla moc příležitost jako zamyslet se na nějakou inspirací nebo něco jako přemýšlet nad konceptem, protože furt někdo otravoval, furt zákazníci volali a to v tu chvíli mě nejvíc pomáhalo pro moji inspiraci vzít jakoby tušku a papír a začít jen tak náhodně jako hýbat rukou a dělat nějaký náhodný linky. V tu chvíli, protože jakmile jsem prostě začal něco čmárat, čtverečky, linky, prostě nějaký cokoliv, hlavičky, jakákoliv jako čmárání automatický, co prostě mě napadlo, bez jakýkoliv myšlenky, konceptu, tak mě hrozně namotivovalo pak něco z toho vytvářet dál. Vznikaly tam prostě zajímavé věci a v to bylo období, kdy jsem byl prostě pak hrozně produktivní, protože jsem prostě přišel do práce, začal jsem něco čmárat a pak z toho vznikaly různé designy a kresby, které a hrozně se v tom posunul. A vlastně tím vzniknul jako můj oblíbený koncept jeden, který mě pak jako inspiroval pro série obrazů, protože tam jsem jako začal dělat linky, hrozně bavilo dělat různé linky, zakroucený a různé jako vlnky, který a hodinu jsem jenom prostě dělal linku debilní a začal mě to hrozně fascinovat a napadl mě jako koncept, kdy jsem dělal z toho různý tvory, že prostě různý jako příšery, různý bytosti, které v sobě měly jako zajímavé linky a byly zakroucený. A vlastně vzniklo z toho, že jsem čmál úplně random věci na papír, vůbec bezmyšlenkovitě, protože tam právě nebyla šance zamyslet nad něčím, nebo šance jako nebyl tam něco hezkýho v okolí, čistě ze sebe prostě. Je pravda, že já jsem měl jako, nebo když se tak jako porovnám svoje jakoby období, kde jsem jako měl nejvíc nápadů a inspirací, tak to bylo, když jsem jako nemaloval v podstatě, když jsem jako žil ten život a vlastně z těch událostí a z těch jakoby věcí, které se mi dělaly v tom životě, mě potom následně napadaly koncepty na nějaké obrazy. Jo? Žít, vlastně, ano, to je dobrá myšlenka. To je hrozně, jo. No, protože vlastně teďka, jak vlastně karanténa, já si to teda užívám osobně, jo? Že je taková... Kdo jako, ne, to vlastně, je jako bez nás. Ale jako, že vlastně ve chvíli, kdy jsem jako třeba chodil do té práce, že jo, a tam se viděli různý věci, tak to byla jako skvělá inspirace pro to mít nějaký ty nápady, který jako potom jsem měl chuť jako by neilustrovat a vytvořit. To si myslím, že je strašně důležitý aspekt. Hele, to mě připomnělo Kačku, tvojí bývalou přítelkyni. Aha.
tak vlastně ta sebou tahla všude skicák a furt jako jela a jela a jela. Já jsem s ní jednou měl takový povídání právě, že vlastně byla taková trošku nějakou krizi v tom, jak, jako co dělat, nebo já ani nevím, jak to přesně ona specifikovala, ale prostě... No, ona říkala, že bych chtěla dělat něco víc autorskýho, že prostě dělala realitu, dělala prostě perfektně, uměla prostě zachytit reálný výjev, cokoliv, co si ukázala, namalovala úplně skvěle. A furt vlastně neměla jako, právě že neměla jako ty podněty pro autorskou tvorbu, nebo prostě neměla... A já jsem ta inspirace, říkal, jsme se o tom bavili, tak já jsem právě říkal, jako když je 19, když bylo, ne? No. Jakože když je jako 19 a... Ty děláš jenom tohle, a když děláš jenom tohle, tak nemáš ale vlastně jako ten, jako z čeho čerpat, protože abys mohl najít tu inspiraci, tak musíš žít život, že? Jo, ano. A že to je strašně důležitý, jako žít život a opravdu ten život žít i s tím, že třeba fakt nebudeš třeba dlouho malovat, budeš dělat něco úplně nějaký, úplně kretenskou práci, kterou budeš nesnášet a budeš jako fakt mít poděly životní a tak, ale budeš žít život a z toho vlastně budeš čerpat pro to, co načerpáš to, co budeš vlastně chtít říct, jo. Tam najdeš to, co chceš říct o tom životě, nebo jak ho chceš reflektovat. Ale pokud budeš dělat jenom tu činnost a vlastně nebudeš mimo ní něco jako dělat, tak vlastně mám pocit, že se hrozně blbě, že se to jako nedá moc jako spojit, být jenom v procesu a zároveň nejít žít, no. Jo, život je největší inspirace, no. Protože můžeš mít jako podněty z internetu, můžeš mít podněty jako ode všech nějaký myšlenky z knih, ale pořád to jsou podněty jakoby z druhé ruky, jo? Co už někdo odžil, zaznamenal to, ale ty máš život je prostě a situace v životě, to je pro mě vždycky největší inspirace. Výjev aktuální z nějakého života, z reality, protože to je prostě to, co na to je působí nejvíc, to nejvíc autentický, na čem, a nejvíc syrový, v čem nejvíc se můžeš promítnout zároveň i ty. Jasně. Já využiju toho, že odešel Adam a uděláme komerční vsuvku. Aha. Máme prodejní galerii, to už jste možná nějak zaznamenali. Skutuje, se nahráváme radši. Asi jo, je tam červený kločko. Je tam červený kločko, když nahráváme. Máme prodejní galerii, takže naše obrazy jsou na nevzdělanci.com k nalezení. Nevím, jestli to někdo bude mít jako nervy tady dávat, ale jsou to nevzdělanci.com. Je to možný, kdo to bude stříhat z nás, nevím. Tak jsou to nevzdělanci.com a tam se můžete podívat a třeba si koupit nějaký obraz. A ještě jsem chtěl říct, jo, a ještě vlastně, když už teda... Jo, ovčí sír. Skvěle. To nebude chroupat. Nebude. Komerční pauza, ovčí sír, ty vás z moravský farmy. Ovčokozí, nebo taky ten sír, mega skvělý. Bioprodukt bez žádný, ty vole. Já jsem chtěl ještě jenom vlastně říct, protože se bavíme vlastně o těch obrazech a o tom tvoření a tak, a souznění s obrazem. Že vlastně teďkon dneska jsme si řekli, že uděláme ještě jeden nový takový jako koncept, protože nás oslovujete už jako častěji s tím, že nám chcete poslat nějaké svoje obrazy a my se k ním, aby jsme se k ním vyjádřili, aby jsme řekli, co si o tom myslíme, co by se dalo zlepšit a tak. Takže máte asi pocit, že ty naše rady k něčemu třeba jsou. To je váš super, problém. Váš problém. Co je váš problém, myslím. My to rádi skrytíme, nás to baví. V našich kecech vidíte nějaký kredit. Takže budeme dělat takový nový pořad a kdybyste měli touhu nám poslat svoji práci a vystavit jí kritice, tak lze. Mm-hmm. A budeme rádi, protože budeme teď sbírat do prvního dílu nějaký obrazy. Ale musím pozornit, že ta kritika asi bude dost jako bez rukaviček. Ne, že bychom byli nějaký jako zlí nebo tak, ale vlastně budeme asi dost říkat, co si myslíme. Takže buďte prosím vás, pokud jste citliví nějak moc, tak radši nám nic neposílejte. Ještě bych možná k tomu doplnil, že vlastně my v této novém pořadu budeme kritizovat zaslané obrazy jakoby bokem, ale ty obrazy, které nám pošlete v rámci bitvy palet, tak bychom se jim rádi věnovali v bitvě palet. Jo, jasně, jasně, ne, ale jo. To nemyslím, teď nebylo... Trošku moc zmatečný. Zmatečný, no. No, poslejte nějaký obrazy, jo. Pokud chcete, aby jsme... A budou teda i veřejně pak viditelný, že vždycky budeme... I s autorem, jeho jménem. S autorem, adresou, rodným číslem a... a číslem jako kreditky a PINem. Mm-hmm. Přesně tak. No jinak týkačce, jak jsi říkal, viděl jsi, sleduješ jí nebo viděl jsi nějaký obrazy poslední? Hele, já, ona je instagramová, já ten Instagram moc nechodím. Protože, jak jsme se rozešli, tak začala dělat úplně jakoby skvělý věci, to jakože... No, to je ten život, to je ten zážitek, který úplně třeba potřebovala. Začala totálně jakoby dělat autorské věci, prostě designy a jakoby...
nereální věci. Hrozně mě to baví pozorovat to. Fakt vlastně... jako skvěle se posunula. Fakt čerstvě potom jsem se dozešla, prostě šla domů a se začala malovat. Když si myslíš, že tě život podělá, tak vlastně ti život pomáhá. No, vlastně. Ale to mi přijde takový jako zajímavý, jako ta úvaha, že vlastně člověk, když jde na té cestě tím uměleckým životem, nebo já nevím, jestli dodávat do úvozovek nebo ne, ale že vlastně člověk začne tím, že se naučí nejdříve se překreslovat nějaký fotky, nebo potom se naučí kreslit předměty podle toho, co vidí. No a ve chvíli, kdy to člověku jako nestačí, tak teprve to začne nějak posouvat, že jo. A vlastně to posouvání může být jakoby to, ta vlastní inspirace pro toho dotyčného člověka, jo. Že vlastně ve chvíli, kdy se naučíš jakoby chodit a běhat, tak najednou zjistíš, že vlastně se s tím chozením a běháním jde dělat úplně skvělý věci, že jo. Můžeš vyběhnout na kopec. Ano, to je dobrá myšlenka. Můžeš jako namalovat to, co ty vlastně chceš. To už jsme se řešili spolu, že čím víc jako oborů člověk zvládá, nebo čím víc znalostí z různých oborů má, tak tím je to jeho dílo propracovanější nebo nadčasovější, plnější, protože prostě zbavili, že Adam je třeba architekt, kromě toho ilustrátor, a tím pádem ty obrazy mají jako o to větší kvalitu v té perspektivě nebo v těch jako tvarech a tak dál. A že to je stejný všeho, i třeba v tom designu, protože jsem designer, takže se dělám, snažím tu složku z toho designu vzít to. A je to ve všem, no. Přesně, co děláš, jaký obor děláš. Stejně jako mě to líbí přirovnání, když je jako červ. Červ nemá jako zrak, že jo. On nevnímá svět jako my, pro něj my neexistujeme. Protože nás nikdy nevidí, nevnímá. Pro něj jsme jenom nějaký jako dunění obří, co se občas objeví někde, protože slyší naše kroky, ale jinak vůbec si nemůžu představit, že tady existuje jako svět, co vidíme my. A stejně tak jako ty, když neděláš nic, sedíš doma ty a nežiješ, jako reálně život, nemáš kámoše, nezajímáš se o nic jiného než o malbu, tak jsi jako červ, kterému chybí jako další smysly, co by mohl objevit. Mohl by prostě přesně začít sportovat a dělat jako ty témata z toho sportu, promítat do toho umění, začít se zajímat o hovadinu, ty vole, o jakoukoliv píčovinu, ty vole, o střílení, a můžeš dělat témata o tom, nebo o kobojství. Nějak v tom průběhu povídání mě napadla ta věc, že když člověk dokáže skopírovat obraz, jakýkoliv v podstatě, tak vlastně najednou zjišťuješ, že tak proč bych kopíroval? Už to jako, jo, že vlastně tady je mraky knih a pak už jakože dokážeš, a pak už tam otázkou času, jak se tomu jako dlouho věnuješ, když jsi ochotný tomu věnovat pár dní třeba i. Pár dní třeba, to je proto maximum, co člověk může obětovat jako to je o kopírování. Takže jsou lidi, co to dělá jako roky, tyba, jako většinu života třeba kopírujou, než začnou vůbec jako dělat něco. No ale takhle jde spíš o to, že já, když tady mám jako studenty a pak dáme nějaký závěreční práce, tak v podstatě i lidi, kteří sami o sobě nedokážou vlastně namalovat to, co tady je takhle ten stůl, jen tak z ničeho nějak rychle nebo tak. Ale když budou mít obraz Moneta, tak ho dokážou překreslovat a když to budeme mít na tom kurzu dost dlouho, tak postupně ho v podstatě dostrkají do té fáze, že všichni říkají, ty jo, to znamaloval, to je neuvěřitelný. Jo, ale že to fakt dokáže téměř každý, když ho někdo trošičku ještě jako upozorní na nějaké věci a fakt jde o to, že zkrátka to přemalování toho obrazu, ale kde už je všechno vyřešený, je právě to, že mnohdy za to lidi sbírají právě lajky, body a tak, za ty kopie jako obrazů opravdových, kde je vyřešená kompozice, světlo, barva, všechno prostě. A přitom už jako jakmile tohle dokážeš, tak nechápu, nebo nerozumím moc tomu, proč ty lidi se v tom držej. Většinou asi právě pro tu jako jistotu. Slávu, takovou jako tu slávu. A nebo mi má jistotu, i kdybys to dělal pro sebe, tak jistota, že to dopadne dobře, protože už to umíš. Jasně, no, protože vlastně ty nemusíš mít strach, protože ty nemusíš vůbec nic řešit, tobě stačí, když jenom vezmeš vlastně předlohu a přeneseš ji na ten svůj papír nebo plátno, že jo. Ale a je v tom taky inspirace, ale technická. Inspiruješ se v tom, jak dělat ty věci. No jako takhle, to je důležitá, myslím si, že přemalování těch věcí, těch obrazů je jako důležitý. Jo. Ale do určitý fáze a pak by mělo následovat to, že to člověk opustí. Ale jenom, jsme koukali na lidi, kteří jsou v tom prostě chycení a už dosáhli fakt vysokého skillu v tom
v té malbě. Jasně, jenomže furt jako, kopírujou. To je stejné, jako když máš takový ty pomocný kolečka na tom kole, že jo. Hmm. Prostě víš, že nespadneš, jo. Prostě můžeš dělat na tom kole fakt i kle, ale prostě dojedeš z místa A na místo B, protože ty kolečka tě vždycky podrží. Zkus skateboard to potom. No, to je z takovýho. Jo, ale vlastně jít vlastně do vlastní autorské tvorby je potom vlastně ten krok, že si vlastně odendáš ty kolečka a tím pádem jako několikrát si nutně natlučeš hubu, protože vlastně neumíš v této městě. Zákonitě, ano. Musíš se na to zubu, musíš prostě počítat s tím, že sám to k tomu patří. Ale vlastně potom najednou zjistíš, že vlastně jakmile jezdíš bez těch koleček, tak máš úplně absolutní svobodu, že můžeš si jezdit kam chceš, kudy chceš a ty kolečka se tě nezadrhávají všude možná po cestě. A potom, to si myslím, že podobný příměr jakoby k tomu kopírování obrazu, jo? Nebo podle fotek. Jo? Že vlastně ta fotka, to kopírování jsou ty kolečka, které tě držejí v tom směru a říkají ti, tady má být světlo, tady má být tma, ta perspektiva se ti zbíhá do tady toho bodu, všechno se to můžeš odměřit, že jo? Já si myslím, že největší problém, proč tam člověk zůstává zakyslý, je to, že ti ostatní tleskají. No, ano. Protože vlastně, když nemáš ty kolečka, tak ti nikdo netleská, nebo ze začátku ti určitě nebude tleskat to publikum. Což je potom podobně jako vzdělávání společnosti, no? Že společnost jako není navyklá na to, jako je třeba obzvlášť jako tady v Čechách, že lidi jako nejsou tak zběhlí v umění, aby ocenili autorskou věc, ale spíš ocenili ten technický skill, že někdo umí udělat něco perfektně, skopírovat něco, namalovat něco, ale čím víc budou lidi vystavený autorským novým věcem, tak tím víc podle mě budou jako zapomínat na ty už jako známý věci a stejně jako když jsi umělec, tak nebo když se v tom pohybuješ, tak prostě čím víc se toho nasytíš, tak tím víc máš chuť po něčem novým, neotřelým, autorským. To mi připomnělo tady na obraz, jakoby, to jsem chtěl k tomu říct vlastně, jak vznikl ten obraz, protože myslím, že má jako dobrou inspiraci. Jak vznikl ten obraz? To bylo vtipný. To. No, my jsme s Adamem nějak, to bylo úplně ze začátku, když tady bydlel, ne? To jsem vlastně ještě nebydlel, to jsem byl na návštěvě. A nějak vlastně nám vzniknul čas, my jsme chtěli jít ven, ale to nějak začalo pršet, nebo co, tak jsme říkali, že budeme tady malovat v ateliéru. A pak jsme se rozhlíželi, kde co, a já jsem mě úplně nadchly ty rajčata, že když jsem je chtěl malovat, takže... Nadchly ho rajčata? Nadchly moje rajčata. A já jsem nic jsem nearanžoval nikde a tak jenom jsem se tam maloval. A Adam maloval mě, jak maluju rajčata. Ten obraz bych přirozeně mal... vznikla inspirace. Jo, jo. Kdyby nepěstoval rajčata Václav, kdyby prostě byl jako línej to a prostě neměl chuť jakoby si něco vypěstovat, tak by neměl takovýhle skvělý to koncept. Jo, ale to bylo vtipný, to vlastně... Tam byla ta chuť malovat, a tak jsme si prostě sedli na první jako místo. A bylo to a vidět to, no. No. Nic aranžovaného, opravdu kompozice, tak jak je svět prostě. Já vlastně věřím tomu, že jakoby kreslit a malovat se dá úplně cokoliv, jo? Že vlastně nejsou lepší a horší témata, jde jenom o to, jak se s tím člověk popasuje. A hlavně o to, jak jsi ale vyladěný v době toho hledání. Jasně, to je protože pravda. Někdy prostě jdeš a nic ti není dost dobrý. No, to je jako když tady máš něco čapnout, a teď tady 10 000 věcí. Přesně. A ty vůbec nevíš, jako ne, to není. Vždycky zákonitě, když hledám něco na inspiraci před bitvou palet třeba, ale hledám tady něco na zátěžší, tak mi nic není tady. Tady je v okolí jako tisíce věcí různých keramických, různých sošek, různých prostě zajímavých objektů, ale prostě v tu věc člověk potřebuje něco jako na zátěžší, tak prostě všechno není dost zajímavý. No. A přem, když člověk chce vytvořit, tak prostě vezme čapne ty vole, nevím, flašku od vína a baví ho to. Může být i ta flaška od vína. Prostě a jedna sklenička může být zajímavá, když zrovna seš s tím spojený nějak, no. Jde o to opravdu se jako by naladit na tu věc, jo, že prostě zrovna s tím rezonuješ s tím tématem, nebo ti to přijde, že je zajímavý a zase, že je hodný na to, aby se to namaloval. Ale to mě přivádí tak jako další myšlence, co se mi třeba osobně stává. Nevím, jak to máte vy, jo? Že se takhle natchnu pro nějakou věc, jo? Natchnu se a teďka jako namaluju zrovna tady to. Jo, úplně s tím soucítím, úplně si říkám, jo, to bude úplně skvělý, začnu malovat. A třeba já nevím, po hodině, po dvou, mám rozdělaný obraz a najednou si říkám, no, jo, a ono to možná nebude tak jako silný, jak jsem si jako říkal. A možná vlastně to je vlastně úplně sračka, že jo, tady ta věc. Máte to taky? To se stane, mně se to táhá furt, vždycky se něco vizualizuje jako, že to je nejlepší koncept. Chcem to skicovat a řeknu, je to sračka. V hlavě to vypadalo skvěle, no, jasně. V realitě to není dobrý. To já jsem moc nemám. Ne.
Tak v tom případě ale, s tím tvoříme jiným způsobem. Já. No jasně, tak v tom případě s tím máme problém my dva kreativní jedinci. Ale jako, že s tím myšlenku... Jak s tím jako nakládáš? Vysedu se na to, založím to do skicáku, protože často se mi stává, že věci, co mi přijdou v určitý fázi jako sračka, že to je koncept, který už jako je dokončený, který už nemám kam posouvat. Tak po roce a půl se projíždím starý skicák s tím, že to je skvělý a dotáhnu to s novýma zkušenostmi. Takže se na to vysrat. A nebo to prostě nechám být a udělám něco novýho. Tisíc pokusů, jeden z toho bude dobrý. Hrozně dobrá, jako, hrozně dobrou jako myšlenku. Doba zrání. Ano. To je strašně jako důležitý faktor, který lidi moc třeba... Lidi třeba moc jako nereflektujou, nebo nejsou zvyklí být trpělivý ve zrání. Jo. A on je to opravdu tak, že spousta věcí, které se zdají, jako že vlastně nemají cenu, nebo že se nepovedly, nebo že vlastně jako byly marný, tak se postupem času se k ním třeba vrátíš a nějakým způsobem je zúročíš. A jsou to fakt jako kraviny typu, tak, takhle, ono se dá bavit úplně o všem, že jo? Prostě to, že se tady sedíme v této jako sestavě, natáčíme nějaký video a to, tak je sled miliardy drobných událostí, který vlastně k tomu vedli, že jo? A nevím, co jsem chtěl říct. A to právě to zrání třeba vlastně u těch obrazů a u toho skicování a tak, že mnohdy fakt jako ty věci, které člověk odstaví, tak po čase se mu nějakým způsobem vrátěj a ty třeba využiješ část té myšlenky a znovu ji vlastně zpracuješ, ale byla potřeba, aby to k tomu došlo, k tomu, že jsi to považoval za špatný a tak. A prostě nějakým způsobem to leží a zraje. A když člověk se naučí vnímat jako zrání všech těch situací, což je stažitelný fakt na celý ten život, a nedělá ten tlak, mně se líbí hrozně připodobnění k bezpečnostnímu pásu, že když ho chceš prudce vytáhnout, tak se ti prostě zasekne. Když ho jako pomalu plynule táhneš, tak jedeš, že jo. A že to je přesně to ono, že jako naučit se třeba netlačit na ty věci, naučit se vycejtit tu situaci, že ne prostě. Jo. Nemá to být, tak to dám stranou, nechám to prostě žít, zrát. Ta nejhorší věc, co se ti může stát, je, že to začneš najednou soudit a začneš se dostavovat k sobě, že jo. Prostě jo. Já jsem úplně marnej, tyjo, nedokážu tady vymyslet ani nebo namalovat tady ten obraz. A vlastně to si myslím, že jakoby, i když to může být jako příhodná reakce pro tu danou chvíli, tak jakoby v dlouhodobém horizontu to je strašně škodlivý. Že vlastně fakt umět tu věc jako nechat bejt, smířit se s tím, že dobře, tak tady to není ten čas na tu věc a vrátím se k tomu třeba někdy jindy. Třeba se k tomu nevrátím, jo, ale najednou prostě po roce, po několika letech máš prostě takových dle věcí jako třeba desítky, jo, a jedna z nich jako na tebe jednou za čas vykoukne. Protože je hrozně důležitý jako nevyhazovat skicáky, já jako nemám rád vyhazovat skicáky, přemalovat věci, jako přemalovat, jasně, když to je materiál drahej nebo něco, ale ty koncepty a myšlenky si schovávat, protože vyloženě se mi většinou stává, že když pak projíždím starý skicáky, takže tam najdu skvělý jako myšlenky nebo koncepty. To je dobrý obraz. Já jsem chtěl dát ten vykroucený. Jo, tak ho tam dej. Vykroucený? Ať ho tam dál. Bude vykroucený obraz. Wow. Já mám ještě pak, pokud nebudem rozvíjet to, co jsme teď, jako, o čem jsme mluvili, tak mám ještě skvělou věc k té inspiraci. Jo, tak si ji zapamatuji, nebo si ji zapiš. Aha. Mám tam dávat. Ježiš, dej to tam. Petr. Já, protože... No totiž, já čím jako díl o tom přemýšlím, nebo když jsem o tím přemýšlel ještě předtím, než jsme slyšeli semka povídat, tak vlastně si myslím, že vlastně něco jako inspirace jako ve skutečnosti neexistuje, jo? Já jsem to možná měl říct jako úplně na začátku, jo? Že vlastně tady není nic jako inspirace, že by do někoho nalil nějakou myšlenku, díky které by vznikl nějaký obraz. Ale je to takový jako opravdu umět plynout s tou chvílí, jo? Že vlastně když to jde, tak to jde, když to nejde, tak to nejde, ale ideálně to nesoudit, jo? Prostě nevyvozovat z toho žádný závěry.
Jo, já nevím, prostě mám dny, kdy jako chci něco vymyslet, chci vytvořit, nebo kdy mám třeba vymyslet nějaký ilustrace do knížky a prostě mám den, kdy nevymyslím jediný obrázek a potom mám jakoby 5 minut, kdy těch obrázků vymyslím třeba 10. Jo, to je nejhorší, když já nemám fakt rád zakázky, no. Zakázky jsou prostě tlak. No. Tak já si... já ten tlak nemám rád. Právě, vždycky jako se musím oprostit do toho tlaku, jo, právě od toho strachu, myslím si, že tady to je, ale jestli k tomu můžu ještě něco říct, k tomu tlaku, že to je otázka jakoby nějaký relativity, jo? No jasně, prostě, jasně. Já když jsem dělal... A za další pod extrémním tlakem vznikají diamanty. No jasně, no. Ne, já když jsem dělal baráky a navrhoval domy, tak vlastně tam byl enormní tlak vlastně na termíny, na rozpočty, na nějaké harmonogramy a takovýhle věci. A když se jako uvědomím, že vlastně je v podstatě stejným zadání vytvořit obraz a naprojektovat dům, jo? Tak vlastně u toho obrazu vlastně žádný tlak není, jo? Jestli to člověk jako podle nás obraz, tak je to vlastně jenom obraz, tak je to úplně v pohodě, jo? Takže jako jasně, vytvoř obraz na zakázku, může být tlak, ale ten tlak je jako podstatně menší, když se vcítíš, já nevím, třeba do kůže nějakého doktora, nějakého chirurga, který jako už je 20 hodin prostě na sále. A když to zmrví, tak to tam se člověk, že jo? Tam jde o život. Přesně. Tak když to zemlou prachy a tady... Ale tady... on se zjí naštěstí. Jako ten život je taky přeceňovaný. No, já, je to pravda. Jak život prostě. Ale je to fakt, že ten tlak, když mám zakázku, tak jako... V první chvíle volnost, mám tyhle času před sebou, jdu si něco malovat, pak najednou jakoby zjistím, že nic ještě nemám, pořád to je dobrýho, začnu mít tlak a začnu mít úplně nervy ty vole a začnu to srát extrémně a přesto mít úplně radost z toho procesu. Jo, a chceš jenom dotlačit. Chceš jenom dotlačit a to je prostě pro mě jako čas, který je nevyužitý, čas, který strávím tím, že jsem nasraný. A nejtěžší je, když pak vlastně v tom finále, protože už máš nějaký ten produkt, tak vlastně se na to díváš těma očima. Jestli se to bude líbit tomu zadavateli. Ještě k tomu, no. Jo, že vlastně třeba i sám si říkáš, tyjo, já bych s tím jako nesouznil, ale vlastně vím, že bude přijatý ten obraz. Že a nedáš se nikam do portfolia a tak. Mám třeba mraky takových různých jako portrétů zakázkových, který jsem vytvořil. Dotáhnul jsem je, ale vůbec vlastně, třeba jsem se ani nefotil. Já jsem si mraky obrazů nefotil, protože jsem to nepotřeboval. Že jsem říkal, já se na ně jako nepotřebuji koukat. To je řemeslná nějaká tady práce, to umění tam není. Jasně, no. Jo, a přijde mi, že přesně pak je to relativní o tom, že vlastně je to hrozně jednoduchý, stačí jako vypustit ten strach, což je jednoduchý teoreticky, že jo, ale lidi s tím bojují, tak živa všichni ve všem, že jo, ale vypustit ten strach a říct to, vole, srát na to, je to jenom obraz, ty vole, není to dům, není to člověk, ty vole, tím zachrání život. Budu si tady padlat věci, ty vole, jak mě to baví, když se mi to nelíbí, tak to udělám jinak, ale prostě to jenom... Tady je vlastně, no, to odprostit se od toho strachu a prostě jenom to začít jako dělat, je podle mě jako jasně obrovský krok, jo. No jasně, to je totiž, jak řekneš, no tak buď prostě jako Buddha. Máš deprese, prostě v pohodě, ne? Přesně, jo, přesně. Máš deprese, tak se uklidni, ne? Kledu. Aha, no tak jo. Jako, ale jasně, no. Já si jako fakt myslím, že jako když se odprostí člověk od nějaký té nutnosti mít inspiraci, jo, nebo vlastně tomu, té základní premise, jako inspirace je důležitá, ale vlastně jenom začne to tvořit, to teď, jo, bez nějakého toho strachu. Je tam i vršek toho obrazu, pardon. Jo, asi jo. Těsně, no, ale... to je perfektní. Jo, že vlastně to je vlastně ta nejdůležitější část, jo, vlastně začít malovat, nebo začít to dělat. Jo, a dělat to pro tu radost z té tvorby, to dělat, jo? Být pro tu radost, že rád maluju, rád kreslím, rád dělám tu činnost. Myslím si, že to je vlastně ale tady začít, dlouhý úsek nějaký činnosti a pak teprve radost z procesu. Radost z procesu. Že vlastně ani nejde začít a mít radost z procesu. To ne, no. Že právě musíš jako si projít všema těma právě strach, poděl, skurv,
nadšení, zoufalství, nadšení, zoufalství a vlastně tohle to všechno. Jít chuť zabít, jako deprese, ale zase neubím, jako totální euforie. Co si to namlouvá? Projdeš jim tady ty chyby, fuck upy a pak si uvědomí, že už to všechno za tebou, už na to můžeš srát, ty vole. Už máš toho dost těch fuck upů a už si jenom budeš užívat ten proces. Jo? A je tam pak jo? Ta fáze. Musíš jako fakt, jestli to má teda za něco stát ve finále, jo, tak si myslím, jo, že musíš projít jako tím bordelem, no. Brát to jako, že to je přirozené na součást toho procesu, že jo? No, ale... No. No. Jak tady ten obraz vykroucený ty vole Phoenix nějaký, tak to vzniklo právě v kanceláři, ty vole, v outučku, kdy jsem právě si kreslil jako linky a fakt jsem měl linky a chci s tou udělat určitě jako v budoucnu sérii obrazů lepší než je tady ten, ale podobně to stylu. Těžký. Nebude to těžký, ale bude to zábavný a no, dělat těžký, jako těžký. Linky. Chtěl jenom diváci možná nevidět, tady dole malinký popelník, od kterým je cigáro, takže to je jako jo, to kouře. Ještě s tím nejsem jo tak ztotožněný, nebo ještě to nemám tak uleželý, už asi jako Booster Brass ještě to není uleželý, že bych to někde jako zveřejňoval, nebo že ještě nám tu kolekci možná zveřejním až tu kolekcí, možná. Já si myslím, že jestli začne nějakou kolekci, tyhle obraz si dáš stranou, že tam nebudeš dávat. Já myslím, že taky no, že jo, ale no možná, že ne, nevím jako ještě. Možná dodělám, ano. A možná z toho dodělám. Ale spíš mě baví ten princip, že prostě z náhodného čmárání linek po papíru vznikne koncept, který mě baví dlouhodobě. Prostě jasně, tvořit linky zajímavý. A tak on to může být takový ten první krok, že jo, to vykročení, kdy vlastně něco vytvoříš a teďka teprve, až když uděláš ten krok, tak můžeš porovnávat, jestli to je ten krok tím správným směrem, nebo vlastně měl jít malinko jakoby jinudy, že jo. Ale prostě důležitý je udělat vlastně ten krok, bez toho, aniž by si už dopředu hodnotil, jo, to bude skvělý, nebo je, to bude sračka. Ano. Ale udělat ten krok a potom jakoby z odstupu si to vyhodnotit. Ano, přesně, v té fázi je ten obraz. Udělám obraz a pak si jako rok, klidně rok, dva hodnotím, jestli to je sračka nebo ne, a do teďka nevím. Ale třeba za dva roky zjistím, ty vole, hele, něco na tom je dobrýho a udělám z toho kolekci. Ale ten koncept mě drží dlouhodobě. To je taky zajímavý, že já vlastně mnohdy domaluju obraz a nevím, jestli se mi líbí. Je vlastně ten okamžik. Předěláš někdy obrazy? Jako... To návaznosti na to dobrá otázka. Doděláváš nebo předěláš? Protože já... To za chvilku jenom tohle bych nějak dokončil tu myšlenku. Že vlastně ten obraz jako dokončím a vlastně nějakým způsobem se mi asi líbí, když jsem ho dělal. Nějakým způsobem ho třeba zpochybňuji a vlastně nevím. A tak vlastně až říkám si, ještě furt nevím, jestli ho třeba podepíšu. Já podepisu obraz, když jsem v nějakém souladu jako s ním. Tak ho nechám bejt a pak se na něj dívám druhý den, na třetí den, na čtvrtý den. A pak někdy se mi líbí, někdy se mi nelíbí. Ale vlastně to nechávám, to je přesně to zrání, jo, že vlastně ty sám nevíš, jestli schvaluješ to dílo nebo ne. Jo. Ale podepsal si obrazy i na zakázku, který vás nevěděl. Na zakázku musím podepsat, protože to vlastně ty lidi jako si platí, jo, že to je jako ode mě. I když je to obraz, který bych prostě... Prostě neschválil, ale podepíšu ho. A no jinak svý obrazy já jsem se na to vzpomněl právě v tu chvíli, kdy jsme včera malovali, nebo kdy Adam tam přišel a řekl, hele, kdyby jsi zvětšil ten strom, tak to má větší hloubku. A ty řekl, jo, možná, že jo, tebo. A já jsem říkal, ty s ním souhlasíš, to snad nebudeš předělat, ne? To jsem představil, že ty bys jako dodělával někde. Já si tě představuji jako člověka, co dělá obraz a pak už ho vyhodí a nebo ho nechá, ale jako nemusím představit, že bys dodělával někde něco ještě druhý den, ty vole. Aby to bylo ještě lepší, jo. Ale to, hele, minimálně, ale třeba jak jsem dělal v Libigově městečku, jak jsem byl malovat, a já jsem dělal ten, je to takový noční, je tam jedna hvězda, rozsvícený hromeček. Tak to jsem dodělával druhý den, že to jsme tam malovali a když jsme sem jako přišli, tak já ten obraz považoval za dobrý, s tím, že ale jsem potřeboval podtrhnout některé věci a vlastně tu hvězdu jsem taky dodělával až potom. Takže jsem vlastně stmavoval celý obraz, dokonce na dvakrát jsem pruskou modří přetíral větší části obrazu, abych ho opravdu dostal do té tmavosti, co jsem chtěl, aby mohlo být výraznější to okno a tohle. Že ten obraz mi stál za to, abych se mu pověnoval díl, ale je to minimálně teda. Je to pravda, jak říkáš, dodělám obraz a buď to je dobrý, nebo není dobrý, ale už jako do něj se neseru. Ale to přemalování obrazů, tak nemám to jako ty, že bych přišel k obrazu, který už vlastně jsem namaloval a teď bych ho začal ještě jako zvelebovat po nějakém čase. A že maximálně třeba, že tu desku použiju, že ji zamaluju a použiju ji znova. No jasně.
No, chce tam někdo dát něco jiného? Já si myslím, že to je takový, že vlastně ten obraz by se asi měl dodělat ve chvíli, kdy přesně víš, co tam máš udělat, jo? Nebo aspoň takhle to mám já, třeba, jak jsi to říkal ty s tím příkladem toho obrazu z toho Libikova městečka, jo, jsem věděl tak si přesně věděl, jako, co chceš, je, s tím co udělat. Ten obraz potřebuje, jo, já jsem dneska taky jako, dodělával toho rybáře, co jsem maloval včera, protože jsem přesně věděl, co chci udělat. Jo? Tak jsem si vytáhl prostě olej a udělal jsem tam těch pár jakoby, skvrn, aby, protože jsem přesně jako, věděl, co tomu ještě chybí. Jo? Ale jako, ne, že bych to jako, jako vylepšit ještě, no tak... Tak mám tady hotový obraz a jak ještě tady zkusit jako něco, já nevím, to taky není vlastně můj styl. Ale tohle je hrozně zajímavá scéna, neviděli jste o Turnerovi ten film, nevím jak se jmenuje, ale je to prostě o Willemu, takové co je z těch Pirátů z Karibiku, ne? Tarn. No tam je taky, ale ten malý prostě. Byl Tarn se jmenuje přímo. Akvarelista, jeden z prvních, no. Jeden z prvních akvarelistů, ale no. Dal jako olej hlavně, že jo. Jako hodně má skic právě takových, no to je jedno. Nicméně ten film o něm je dost zajímavý. A on, tam je scéna, kdy jsou nějaký, je nějaká výstava, nějaký salon. A tam je týpek, který ještě něco jako dodělává, nějaký svůj jako výjev, nějakou loď. Nevím, jestli tam bouře nebo co. A oni se všichni jako na to koukají, že to je jako dobrý, ale že něco. A pak tam přijde ten Turner a udělá tam, vezme mu tu barvu a má do toho obrazu a jenom tam takhle jako dvakrát šáhne do toho moře. Aha. Pak palcem tam takhle jako kousek uškrábne a kousek rozmázne. On tam dá takovou jako bojku nebo něco takového, myslím. Už, to, jako, už je to díl, co jsem to viděl. Ale a teď všichni, jo, jakože to tomu chybělo. Jo. Udělá úplnou kravinu a je to červený ještě. Jo. Jako najednou vlastně tam nějak vyrovná tu barvu. Prostě je to úplná kravina. A to je mnohdy hrozně zajímavý, že ten obraz, který třeba už vlastně je nějakým způsobem v jedné podobě a ty uděláš drobný zásah do toho. A najednou je to přesně to, co to potřebovalo. Jo, jo, a to, co odděluje jako obraz, který je jeden z milionu, anebo jeden. Ano, ano, ano. Jo, že vlastně fakt je vyladění všech těch součástí a já mám třeba mnohdy pocit, že s těmi obrazama končím fakt před tou branou. Jo. Já často říkám před branou geniality. Že ty obrazy jsou fakt dobrý, ale prostě nemají ten závěr. Chybí, že nemám udělat ten závěr. Najít tu bojku, kterou jako tam udělám a tím ten obraz uzavřu. A že vlastně mnohdy moje obrazy trpějí tím, že nemají tohle dotažený. A to mi přijde jako přesně věc, co přijde se skillem a s časem. Protože to vidím úplně, mě to fascinuje vždycky, když komentujeme společně nějaký obraz. Protože já jakoby, oproti třeba úplně lajkovi, tak vím, co v tom obrazu je špatně, že jo. Ale pak přijde Adam nebo ty a začne tam objevovat okamžitě ve vteřině. Mě třeba to rozbilo s tím portrétem, jak nám poslal ten kluk portrét. A já jsem říkal, hej, pěkný portrét. A ty jsi tam přišel a řekl, nos je špatně. A říkám, a jo, ten nos je nakloněný. Plně jako jasná věc, já jsem ji v tu chvíli neviděl, přesně, že jo, v tu rychlosti. A přišel Adam, já jsem dal ten obrázek. On se takou, já jsem se pozoroval, jestli na to koukne, jestli uvidí to samý. A on se takou koukne a třeba za dvě vteřiny řekl, dobrý, ale akorát je špatně nos, ale je dobrý. A říkám, ty vole, on to prostě viděl za dvě vteřiny, já jsem to viděl, až mi to někdo řekl. A to je přesně to, že jakmile koukáš na ty obrazy, jakmile to tvoříš, tak po letech prostě zjišťuješ ty detaily, co tam jsou špatně a co z toho udělají lepší věc. A přesně prostě až ti bude 70, tak prostě se podíváš na něčí akvarel a uděláš tam dvě čáry a bude to úplně jiná věc, protože přesně víš tyhle, co tam má být, aby to vypadalo skvěle. Myslím, že ta zkušenost jako taky dělá hodně, jo? Že vlastně tím, jak vytvoříš spoustu obrazů, nebo možná ne tím, že vytvoříš spoustu obrazů, ale že tím, že uděláš spoustu chyb. Ano, ano. Jo, chyby, vlastně ano. Učíš, jo? Že vlastně dobrý obraz, to je takový jako zajímavý jako zamyšlení, že vlastně dobrý, když jako uděláš dobrý obraz, tak můžeš z toho mít radost, ale vlastně když uděláš chybu, kterou jakoby dokážeš identifikovat, tak se jako poučíš a posuneš. Měl bys z toho mít ještě větší radost. Jo, měl bys z toho paradoxně mít ještě větší radost, než když se ti ten obraz povede. Ježíš, to jsem to zvojitil parádně. Jo, to mám radost. Hergot. Ale jako důležitý je, co se poučit. Ale... Neříct si, já jsem za hovno. To jsem zase posunul. Ale jako říct si, hele, tyjo, příště už se na to dám pozor. Ale já to mám u každý bitvy palet. U každý bitvy palet si na konci říkám,
ty vole, no já jsem, jako jsem vždycky tak inspirován, říkám si, ty vole, tolik mezer, co ještě mám, už se těším, až je ty vole zaplním. Tolik mezer, co mám, jsem objevil za ten jeden den a fakt mě to jako baví, ty vole, nebo jako motivuje mě ty chyby dělat, mě motivuje, nebo proto miluju kritiku, miluju, když mě někdo zkritizuje dobře obraz, protože říkám, ty vole, yes, to je úplně jako rada nad zlato, ty vole, to je přesně to, co mě úplně posunulo nejvíc, protože mi to dalo novej cíl, ty. Hele, já přemýšlím, že trošičku se vrátím zpátky k tématu, jestli mi vadí. Jiný obraz tam někdo dejte. Dej tam Adam tykon. Jo, ale já to mám. No, tak. Vrátím se úplně, co je to téma? Inspirace. Inspirace a strašně důležitý faktor, tak je lidi, se kterýma se potkáváš. A právě, že třeba to, jak my jsme si to nastolili tady v tom jako spolubytí a v spolutvoření, tak je vlastně neskutečně inspirativní. Ano. A třeba je to, myslím si, že se jako hodně podporujeme právě v tom, když třeba Adam tím právě, jak je jako pracovitej, tak občas člověka jako nabudí v tom, že jako musím tak něco dělat. A nebo takový to, že samotnému se mi jako nechce nic moc, teď vzniknul nějaký ten čas, udělat si zátiší a když to tady vyhlásím a vy řeknete prostě jo, taky nemám co dělat, tak jdu dělat zátiší, tak najednou se to stane reálnějším. Vedou se to líp vytáhne, no. Je to tak, i právě někam jít, a nebo když jezdím s Lenkou na ty plenéry, když si děláme ten týden prostě spolu a je na to vyhrazený týden času. Prostě vždycky je to tak, no. Je to jako, když jsme jeli do Bretaně, prostě tak ta parta těch lidí muselo být všichni vlastně malující. Nebylo to tak, že někdo si bude malovat a někdo si bude dělat to, ale bylo hrozně zásadní vlastně to, že jsme tam měli jako malířská výprava se společným cílem. A tam to bylo pak hned znát na těch večerech, když jsme vlastně přitáhli nějaké ty své práce a bavili jsme se o tom. A vlastně tím, že to téma pořád bylo na stole, tak nás to podporovalo všechny v té další činnosti. Kor ta činnost těch ostatních. Když někomu se něco fakt povedlo a to by se zrovna fakt nedařilo, tak to bylo úplně jako, že druhý den musíš jít a udělat prostě něco lepšího. Jako jít jo. Strašně inspirace. To je hrozně skvělá myšlenka. Já si vzpomínám na jeden večer v té Bretani, kdy jsme vlastně všichni jste, nebo všichni lidi tam udělali nějaký jako zajímavý obraz a já jsem za ten den vytvořil sem jako úplný hovadiny, jakože prostě jsem z toho byl úplně nespokojený, naštvaný. A vlastně my jsme, ten den už byl jako uzavřený, už jako se smrákalo. A my jsme se vlastně sedli k těm obrazům a začali jsme debatovat. A mě to v tu chvíli tak jako naštvalo. Že vlastně jsem vytvořil takový stračky, že jsem se zbalil. A vzal jsem si fakt jenom papír, redispero a tuš, vlastně nic jiného. A šel jsem vlastně do toho přístavu a udělal jsem, myslím si, že docela dobrou perovku. Jo? Ale bylo to vlastně taková ta inspirace, že vlastně mě to fakt jako nabudilo vlastně po tom celém dnu, kdy jsem maloval a kreslil, že vlastně už jsem neměl jako ani na to síly. Takže to jako pořád ještě vybudilo k tomu, abych jako šel a dokázal vám, že nejsem tak marnej a že dokážu jako udělat aspoň tu perovku. A to bylo úplně skvělý, protože kdyby tady ta situace nebyla, tak ta perovka taky nevznikla. Jo? Protože vlastně byl to den, který jsme od rána, od toho světu prostě spát. Šli bychom prostě spát. To je jakoby skvělá myšlenka, že největší inspirace jsou lidi kolem tebe, že i kýčovitý rčení, že tvoje osobnost je vlastně jakoby složená z osobností lidí, kteří jsou ti nejbližší, z pěti lidí, co ti jsou nejbližší třeba, že prostě a vidím to u sebe extrémně, protože jsem za život prostě vystřídal různý party lidí z nejbližších, že jo, a extrémně ovlivnili. Já jsem zrovna člověk, který se nechá hrozně ovlivnit ostatníma, úplně extrémně, takže jako obklopovat se s lidma, který jako chceš, který tě fascinují, inspirujou, tak to je to nejlepší, co můžeš dělat pro své inspiraci. Jasně, ale tak to má představit, že do všeho, mimo malířství, přesně, do jakýchkoliv oborů, že jo? Prostě obklopovat se ideálně lidmi, kteří jsou lepší než vy. Nebo ano, tohle to zrovna si myslím, lidmi, jako kteří jsou lepší než vy, což mám já výhodu, to vy ne moc, ale já mám extra výhodu. tohle to myslím, že je zrovna jako dobrý jako vyslat jako k těm případným divákům toho fakt se jako združovat, no. Fakt se združovat a nebát se toho potkávat ty lidi a samozřejmě jako někdy jsou to skupinky takový jako, já to nechci říkat jako hanlivě, že jo, ale někdy záleží na tom,
na jakým jako levelu seš, nebo co vlastně jasně, sám od toho chceš. Někdy jsou to takový tvořilkovský setkání, který vlastně asi taky, nebo určitě mají svůj jako význam pro ty lidi, kteří tam jdou. Ale mnohdy jsem jako i slýchal to, že když jsem mluvil s někým, kdo právě se snažil jako posouvat, fakt jako jít i tou jakou tu tvrdší cestou a opravdu vlastně s ním někam dojít a nejenom prostě dělat pořád to samý, tak pak říkali, že už nechtějí jezdit na ten plenér nebo na ten plenér a setkávat se s tou skupinou, protože vlastně tam nemají nikoho, kdo by nějakým způsobem, ke komu by se mohli podívat a říct takhle. Jako vlastně ta inspirace vždycky se nachází u toho, když se někomu podaří něco jako fakt dobrýho. Že jo? Když se někomu vedle tebe podaří něco, jako, tak z toho čerpáš inspiraci. Pokud všichni, co jsou jako s tebou, tvoří pořád jako nějak jako blbě, když tak řeknu, tak jako ti to je k ničemu. A budeš hledat někoho, kdo zase jako může vytvořit. Jasně, ale ono tady ta, každá strana má dvě mince, u toho to platí dvojnásob, jo? Že vlastně mně přijde třeba strašně demotivující, protože já na Instagramu odebírám spoustu umělců, o kterých si myslím, že jsou fakt jako dobrý. Jo, že vlastně se potom otevřu ten Instagram a potom tam scrolluju ho a tam prostě je jedna pecka za druhou, jo. A to je sice jako motivující, že všichni z toho Instagramu, z té bubliny, z toho výběru toho celého světa tvoří úplně tak jako peckovní obrazy a já jsem úplně jako šmudlal tamhle prostě. A já jsem takový malý hovínko. Ale možná takový... koukají oni na tebe a říkají, ty vole, kež bych takhle vnořil, to je autenticky. Oh. Jasně, no. Kdo tak ví? Jako člověk musí jít nějak s tou kůží na trh, že jo, a jako asi je to na jednu stranu si věřit, ale to, když budeš jako zavřený sám v té místnosti a budeš si věřit, že jako to dáš, tak ti to nedá tolik, jako že se budeš obklopovat těma lepšíma lidma. Nebo v tom tvoření, myslím, nějaký lepší lidi. Lepší lidi, ano, to jsou to oni. Jo. No, myslím si, že pro inspiraci to združení, protože takhle, když se podíváte vlastně na všechny velký malíře, tak najdete vlastně skupinu lidí. Další skvělý malíře. Jo. Nebyli vlastně malíři izolovaní, ale vždycky se vídali s dalšíma skvělýma malířema. To je prostě... jako snad u každého, kdo vás napadne, tak vždycky to byly ty party. Okolo Leonarda to byly Michelangelo. Jo, jasně. Donatello, Rafael. A Mr. Příska. Želový ninja to. Teď mě zrovna nikdo nenapadá, ty vole, skupinu. Ale oni byli ve stejné době, že jo? To není jako Gogeda, Fagoga a tady ty no, jasně, spolu pekli, jasně, že jo? Otrek s ním. Prostě to byla celá tato jako skupina. Pak ten Picasso byl zase s Matissem, Deránem, nevím, nechci úplně kecat s kým, ale v každém případě vždycky jako ty skvělí malíři se družili se skvělýma malířema. Ano. Vždycky a tvořili mnohdy výtvarné skupiny, jako nevzdělanci třeba, tak tvořili různé výtvarné skupiny a sdružení právě proto, aby se mohli jako prosadit společně, aby mohli jako tvořit, aby ta energie se tam prostě násobila. No. To znamená, že pro inspiraci a pro posílení té vlastní práce je určitě dobrý si najít družbu s lidmi, kteří jako tu činnost dělají taky a vlastně máš s nimi tu řeč. A konec konců i ty naše rozhovory, že jo? Víno a štětky jako taky vznikly jako z toho, že jsme se tady vždycky sedli, otevřeli jsme víno a debatovali jsme o umění a potom vždycky jako kolem té 12. půl jedný, když jsme měli v sobě několikátů lutoláhy, tak jsme si říkali sakra. Že my jsme to nenatášeli, takový myšlenky. Jasně. Revoluční. Ale je pravda, že nám jako lidi píšete, že to, že v tom nacházíte inspiraci v tomhletom povídání o umění a možná je to opravdu něco, co tady jako chybí. Že těch, vlastně já nevím, jestli tady něco takového ještě lze najít jako jinýho. Na českém internetu jako o umění přímo ne, že jo? No, že ne. Že? No, ne. Kdyby někdo se zabýval vůbec těma letníma otázkama, tak no. Je to pořád malá skupina umělců. A tak jako já si myslím, že je dobrý tady ty témata nastolovat, protože konec konců inspirace se netýká jenom obrazů, ale týká se vlastně jako jakékoliv kreativní činnosti, ať už je to fotografie, ať už je to architektura, ať už je to sochařství, ať už je to vůbec nějaký design. Vlastně všechny tady ty kreativní činnosti si myslím, že nějaký ten společný jmenovatel té inspirace, jak jsme se tady pojmenovali, jako vyžadujou. Jo? A teďka se nebavím o té inspiraci, jak jsem říkal na začátku, že to je prostě nějaké to osvícení náhlý, ale vlastně vůbec ty myšlenky sdílet a brousit je s těma ostatníma lidma.
Jo, vyostřovat je hledat vlastně, nevím jestli pravdu, ale snažit se jakoby dobrat k něčemu, co může být platný. Tak asi jako tu svoji pravdu. No. No, tak každý hledá svoji pravdu. To univerzální pravidlo. Pro tebe. Geniality. No, ty jsi chtěl říct ještě jako tu myšlenku o té inspiraci. To byla voda? Já mám pocit, že jsem řekl nějaké myšlenky. Jo, já si myslím, že máš nějakou speciální ještě. Já nevím, kdy jsem to říkal. Jo, už je to fáze. Třeba tak půl hodiny zpátky. No, to bylo, no, tak to bylo tohleto, že společné tvoření. Nebo jako potkávat se s lidma. Jo, to dělá hodně. Tak jako zprostředkovaně se můžeš potkat jako v té galerii, třeba s výsledky. To je málo, ale... no, to ne. Myslím vyloženě právě s někým, s kým můžeš komunikovat. Je právě to, že tě napadne. Ale to je vlastně úplně zase jednoduše stažitelný na celý život, jo. To odvětví, kterému se chceš věnovat, tak se obklopovat lidma, kteří mají ten společný zájem. Aha. A většinou to tak přirozeně vznikne, že jo. Pokud budeš nadšený vláčkař, tak jo. Stejně dřív nebo později se potkáš s nějakým vláčkařem a budete spolu jako si bavit o mašinkách a stavět železnice a ukazovat si, co kdo máte novýho za modílek, že jo. Takže to samý platí prostě pro to malování a myslím si, že je fakt dobrý, jako když ty lidi jako uvědomějí, že je pravda, že taky vlastně nevím, do jaký míry, a to je možná zajímavá otázka jako na vás, než to properu sebou, to tvoření si sám, kdy jsem vlastně maloval doma, nejdřív jsem to ani nikam moc jako nedával, nikdy jsem to neventiloval, ty sociální sítě tenkrát taky nebyly ještě takový. A vlastně jsem si jako tvořil pro sebe a neměl jsem s kým se o tom bavit. Že jsem vlastně neměl nikoho, žádného výtvarníka kolem sebe, který by mi dal nějakou reflexi na to nebo tak. To znamená, že všechnu kritiku, všechnu reflexi jsem si dělal sám na základě toho, jak jsem vnímal obrazy jako těch největších malířů. Že jo? Což je samozřejmě to srovnávání se je takový jako pajdavý, nebo člověk je vždycky prostě za nima, nikdy jako no, nepředběhneš. Ale pak právě začaly se objevat obrazy, které mě třeba uspokojily nějak a začal jsem je dávat už na nějaký server, kde to někdo komentoval a kde už jsem měl tu reflexi jako, nebo odezvu vlastně od někoho zvenčí. A dost dlouho jsem zpracoval sám. Než jsem se začal vůbec združit s lidma, se kterými jsem mohl komunikovat tímhle tím způsobem, jako se bavíme, že jo. Tak tady tu fázi jsem měl taky, že jo. Každý, kdo jako jo. Přímo ho nedonutilo dělat umění, to, že byl v té skupině, tak každý asi začal sám. Spousta lidí začíná na kurzech třeba. To je zajímavý. Nebo, no jo, i začíná. Já jsem to takhle nevěděl teda. Mě došlo, ale... Jako je fakt, že když jsem, já už jsem jako nějakou dobu maloval a už i na škole se maloval. Takže jsem se cítil být nějaký schopný kreslíř nebo ilustrátor, nebo já jsem se takhle cítil, jo? To jestli to bylo objektivní, to spíš ne. No a když jsem dal své jakoby, první dílo na nějaký, tehdy to byl Totem, nějaký jako úplně první e-magazín na internetu, tak jsem dal jako s velkou pompou ty své věci a ty lidi mi to tam strašně zdrbali. Ale jako úplně neskutečně to zdrbali, že jo, prostě řekli, ty vole, to máš takhle blbě, tady to máš blbě a tak dál. A uměli? Někteří jo. A pro mě to byl strašný posun v tom jakoby vnímání sebe sama a své tvorby, že vlastně mě to motivovalo se posouvat dál, jo? Že vlastně já jsem si v tu chvíli, kdy jsem jako postoval ty svoje první obrazy na ten internet, tak jsem si myslel, kurňate, jo, to má jako šmrnc, to je jako skvělý a lidi mi řekli, hele ne. A teďko bylo, pro mě bylo strašně motivující jakoby se přes to překlenout a říct sám sobě, hele, já jim ještě ukážu, tyjo. Já jako jsem ještě neřekl svoje první poslední slovo. Jo? Jo, přesně, já znovu stejně, no. Jakože jsem prostě ve škole na základce až do střední jsem si kreslil furt v lavici, že jo, ale no. To je takový to kreslení, přesně, kdy to nikomu neříkáš. A i jsem měl sklon, že když někdo spolužák nějaký kresl taky, nebo spolužečka, tak jsem jako měl potřebu neříkat to nikomu, jenom si v sobě říkat, ty vole, mi to líp, ale jako ne, vyloženě jsem si užíval tu fázi, kdy jsem prostě si jenom dělal ty věci pro sebe z radosti
A na střední přišel ta chvíle, kdy prostě byli spolužáci kreslíři a vyhejtovali mi to právě, což mě jako nejvíc posunulo, že jo? Ale ta introvertní fáze celou tu školu do střední tak bylo, tak to mě právě jako byla ta fáze, kdy jsem si budoval chuť k tomu umění. A pak už přišla ta fáze, kdy přišla to učení ještě k tomu, že to byla fáze prostě pro radost a pak ještě k tomu ta... Já třeba si všímám, když brouzdám nějakými těmi internetovými galeriemi, že jako někdo vloží třeba obrázek a řekne, já to sice moc neumím, ale mám svůj styl, jo. Že vlastně taková jako omluva pro to, proč to vypadá... Proč to tam píše, že jo? Proč to tam píše? Proč to nedá ten obraz? Proč tam má potřebu psát? Jako mám svůj styl, ty vole, jako by to nebylo jasný, že každý má svůj styl. No. Pokud to neumíš, tak nemůžeš mít styl, ale, tak bych to řekl, že jo? Můžeš mít až jako po fázi toho, že to umíš, tak pak můžeš hledat styl, ale nemůžeš mít styl, když to neumíš, protože tvůj styl znamená to, jsem limitovaný tím, že nic neumím. Jo. A tomu ale nemůžeš říkat styl, no můžeš, ale není to styl. Je to tvůj limit toho, neumím to líp. Takže ty keci o stylu jsou takový jako... Ale no to často lidi mají, když jako vkládají na tyhle servery první obrazy, tak to uvádějí tak jako, že změkčujou to vložení toho obrazu tím. Všichni tady malujete krásně. Jasně, jasně. Neuvěřitelně fascinovaný tím, jaký díla sem vkládáte. A tak dovolím si sem vložit. Je to svojí maličkost. Dělám to krátce a je to teprve můj druhý obraz. Doufám prostě nějaké lajky, aspoň malinko, prosím. Úvod a pak je tam ten obraz, že? Takže nejdřív jako pochlebovat těm, kterým vlastně, kdo tě můžou sepsout, takže jim jako trošku pochlebuješ, aby nebyli tak tvrdý na tebe, tak je to takový zvláštní jako způsob. Je vidět, že si tím obraz nestojíš, když jako potřebuješ k tomu ještě něco dodávat. Ten obraz není dost dobrý, aby fungoval bez slov, bez toho úvodu a bez toho pěstí přípravy. Musím vás připravit, než uvidíte tady to, protože samo o sobě by vás to zaskočilo a nebyl byste úplně potěšený. Ale ani nezaskočilo, protože takových sraček je tam spousta. Ale... Já tak jako všichni jsme se tady tím prošli, já jsem se tím taky prošel, že jo, a... Ale možná, že to je takový jako zásadní jako princip té sebekritiky nebo toho vnímání se. Je přesně to, o čem se bavíme, že vlastně dost dlouho děláš introvertně, než jdeš s tou kůží na trh. Když jdeš s tou kůží na trh, tak už chceš si být aspoň trošku jako jistý. A i když to není 100%, tak ale chceš aspoň jako si věřit v tom, když to vkládáš. A pak spousta lidí dělá to, že to vlastně vkládá, i když vlastně tomu vůbec nevěří. Aby si dodalo tu důvěru právě. Aby si dodalo tu důvěru. No, ale to je právě takový jako svízelný, protože tam může dojít buď to k tomu, že tam bude někdo tvrdší, kdo ti řekne, co si o tom opravdu myslí, dokonce co si o tom myslí většina, ale neřekne. A nedodá ti tu důvěru, no a pak tě schodí a demotivuje. A demotivuje, což ale, protože to taky, já jsem tuhle tu roli dokonce jednou vzal na e-umění, to bylo docela zajímavý, jo. Já jsem první server, na který jsem vkládal, bylo e-umění.cz a nevím, jestli to do teďka funguje, ale to tenkrát nebylo ještě, nebo Facebooky. To ještě nebyly sociální sítě, to je přesně zajímavé. Přesně tak. Zpátky do historie. Ano, okénko do historie. Kdy se ještě stránky jmenovaly e-něco a bylo vlastně, že to je na internetu. Když se řekne do černobíla. Jo. A tam jsem vkládal. A právě, že tam začal, tam jsem s nějakýma lidma se seznámil, jako aspoň takhle internetově. No a byl tam týpek, který fakt měl jako dobře kreslit. A ten hrozně jako hejtoval lidi, úplně jako je sestřeloval, fakt jako vůbec se s tím nesral. A úplně hrozně tvrdě jako, vysar se na to, zlom tušku, prostě hotovo. A já jsem se tam s ním párkrát jako pohádal v rámci toho, že jsem tam měl nějaký kredit skrz svou práci a on byl nespochybnitelně dobrý, jo? Právě, že to nebyl jenom kritik, který jako nic neumí, byl fakt jako dobrý. To je to nejlepší. Až to člověk jako sralo, ale měl tam tuhletu jako funkci, že fakt ty lidi prostě jako sestřeloval úplně, vůbec se s tím nesral, vůbec to nezměkčoval. A já jsem se těch lidí třeba zastával, nebo nějakým způsobem právě jsem se s ním občas dostal dobře, že aspoň by to mohl teda napsat nějak, jo. A tenhle ten člověk pak nějak se na to vybod a zmizel z toho. A najednou se tam stala situace, že tam nebyl ten jako padouch, nebo ten drsňák, který by to jako ty lidi takhle úplně...
A teď se tam všichni jenom furt jako ňu, a máš to hezoučky a tohle. A mě to normálně, jednou jsem nějak byl takový připitej, seděl jsem u toho a mě to tak sralo, že jsem normálně... Já už to přijde. Vzal tu jeho roli na sebe a začal jsem tam úplně jako psát, co si myslím prostě o těch obrazech, ale úplně jako ty komentáře, ale ne tak drsně jako on, tak takový prostě to nemám od naturelu. Ale fakt jak někoho, jako holčinu, která se tam kreslila sama sebe s nějakýma houslema, úplně takový brutální poze, úplně, to je tak trapný, tak je prostě úplně totální kýč, vůbec nechápu, kde bereš jakoby to obrovský sebevědomí. Hrozně jsem to, a teď jsem tam fakt napsal x komentářů tohohle, toho rázu, protože tam chyběl ten člověk, on, a vyloženě mi tam chyběl, protože on vždycky vzbudil jako velkou diskuzi, on tam nahodil to téma, on vlastně tam dělal strašně důležitý faktor, přestože... Archetyp padoucha. Takhle vznikají padouši, vrazy, kazisvěti a tady ty lidi. Aha. To jsou archetypy, které jsou nutné. No ale to je přesně totiž Mike Tyson v boxu, který vždycky byl prostě zloun, a když se lidi koukali na ten box, tak většinou fandili tomu druhému, ale on se ne všechny jako slouk, že jo. To je nejlepší tady. Ale právě, že to bylo, on, ta role... On toho, reflektuje ty nedostatky. Ale hlavně to bylo přesně to ono. A tím, že je zlej, tak ty lidi mají o to větší potřebu to dobro jakoby vyzdvihnout a zlepšovat se. A ty jsi nechtěl hlavně koukat na souboj dobra a dobra, ale chtěl jsi tam padoucha a dobro, abys mohl fakt někomu fandit. A když tam byl jako fakt skvělý týpek, úplně Mirek Dušín a druhý Mirek Dušín, tak já doufám, že vyhraje některý z nich, no tak snad jasně, tomu tam to drama, že jo. Ale chceš, když tam je padou, tak chceš, aby mu rozbil držku prostě a tak, že jo. A tahle ta role najednou tam úplně se ztratila, protože oni zastávali jeden člověk jediný na prostě stovku lidí, kteří tam vkládali. Já vím, to bylo nějak jako krátce poté, co jsme se potkali a poznali, tak vím, že jsme, to bylo ještě ve Stream Ateliéru, takže jsme řešili vlastně i na žádost Standy Kroupy, který založil vlastně skupinu malování na Facebooku, tak jsme nějak jako přijali tady tu roli, že jsme jako řekli, pojďme vyvodit tu diskuzi, a opravdu jsme měli jako několik takových záchvatů, bych to tak jako nazval, že jsme jako fakt jako lidem psali na toho malování jako fakt upřímnou kritiku. A docela rychle jsme propadli vlastně do té padoušské roli. Že vlastně nás jako spousta lidí... Je to zábavný jako... být padouch. Hele, tyjo, když máš jako do sebe vědomí na to, tak ty si užíváš ale to jako tyjo, zlo. Já jsem se třeba v té roli necítil úplně dvakrát příjemně, ale jako na druhou stranu to bylo jako, tak jako zvláštně jako zábavný, musím říct. A vím, že jsme na to malování jako propadli, jako strašně v tom kreditu, protože jsme tam kritizovali jako ledasco a ledaskoho, ale myslím si, že jako konstruktivně. Jako vždycky, no, to nebylo nikdy, že bychom jen tak jako z plezíru někoho sepsuli, vždycky jsme... Jo, to vím, že jsme se o tom bavili. Ty padouši ve filmech taky jako bys děláš z plezíru, ale že má nějaký důvod, proč ten svět je nám. My jsme o tom diskutovali a jako ještě jsme si jako říkali, kdo co napíše, že jo. Ale tohle bylo nejvíc, můžu ještě tě zastoupit, to bylo nejvíc v té Ostravě. My jsme byli, jsme se vlastně seznámili, že? My jsme si nějakou dobu jako psali a pak jsme poprvé jeli na plenér jako do Ostravy. Řekli jsme si, pojďme do Vítkovic a budeme malovat, až tam byla Renata s náma. Aha. A to jsme se poprvé úplně jako viděli a pak jsme se vlastně hned první večer jsme tam nějak jako picli. A úplně jsme tohleto téma rozjeli, právě kritika a tohle. A jak jsme přišli ožralí na ten hotel, jsme hned vytáhli telefony. A úplně ožralí, jsme začali prostě psát. A úplně strašně jako pecky jsme tam rozjeli. A hned tam začaly ty odezvy, a se zbudili obrovský diskuze. Ale stejně bylo jako znát, jak to tomu prospělo, tomu prostoru. Že i spousta lidí to často jako vytáhne, že chtějí kritiku. Protože těch stokrát lidi napíšou, je to krásný, palec nahoru, je to nádherný, tři srdíčka, vykřičník. A to je jako hezký, že máš komentář, někdo si dá práci s tím, že napíš nějaký text, ale vlastně ti to nedá vůbec nic, že jo? No dá ti to falešnou sebevědomí. To je ta druhá věc, když jsi říkal, že komentuješ a jdeš na kůži na trh s něčím, s čím si úplně nejsi, jestli dáš tomu ten sloh, tak nastanou dvě situace. Buď se tam objeví nějaký padouch, který ti to skritizuje a tebe to úplně jako demotivuje a sedře, protože jsi neměl to sebevědomí, proto jsi tam dával ten obrázek.
A nebo se tam právě neobjeví ten poruch a budou tam jenom samý jakoby lásky plný, komentáře plný, jako naděje a to, jak to máš hezký, ale to ti dá sice sebedůvěru, ale falešnou. Sebedůvěru, která ti nikam neposune a to je ještě škodovější, než když tě to demotivuje. Padouch naopak je v této roli jakoby skvělej, ale ta falešná sebedůvěra je něco, co tě udrží ve stagnaci, která je úplně to nejnudnější věc, co v životě je stagnace. Prostě nikam se neposouváš, děláš pořád ty samý sračky. Teď ještě vytáhnu jako jednu takovou jako scénu. Viděli jste Fridu? Ne. Jo. A tam je ta scéna, kdy ona běhá za tím Diegem Riverou a nosí mu ty svoje jako kresby. Chce mu jako ukázat, aby se na to podíval a řekl, co si o tom myslí. A on jí říká něco ve stylu, ať mu to jako necpe, že to je úplně jedno, co si o tom myslí. Protože jestli je malířka, tak bude malovat, i když jí to prostě zhejtuje, že jo? A to je přesně to ono, že... Že to je přesně ten okamžik, kdy se láme jako malíř možná od nemalíře. Jo? Když vlastně jdeš s tou kůží na trh a objeví se nějaký padouch, který ti to jako sepsuje a ty buď to jako s kňučením utečeš někam se schovat a už nikdy neudáš ani čárku, a nebo řekneš fuck off a třeba řekneš OK, tak udám něco, co nebudeš moc kritizovat, nebo něco takového. Ale v každém případě, a pak je takový to, no ale teď můžeš jako je rozbít tomu člověku ten jeho jako nevím, jestli sen, ale zkrátku tyho činnost, který se věnuje, ty můžeš pošlapat tím, že jsi mu dal tvrdou kritiku. A, no a? Jasně. Rozumíš? Takže ten člověk třeba už, ale... Jako není dost silný tomu, na to, co, aby to ustál, co ty mu napíšeš, to? Už nikdy nebude, ale on třeba nebyl ani jakoby předurčený k tomu dělat nějaký velký věci, byla to jenom taková, jako on se v tom našel, protože zrovna něco, a ty jsi jako udělal něco, čím jsi ho zasek, a už nikdy nebude dělat. Jo, a ale stejně. No a? To je ten skvělý, můj nejoblíbenější film. Tak si najde něco jiného, tak yes. On si šel pro tu zkušenost. Ano. Můj nejoblíbenější film Whiplash, to je o bubeníkcích. A to je přesně... Vyměnit obraz? No to je prostě jakoby, to je film o tom, že týpek učí na hudební akademii a učí jakoby orchestr. A on je v roli toho paroucha, kde jakoby... On to pak vysvětluje, že to dělá kvůli tomu, že ty lidi úplně dusí a trápí a kritizuje za každou věc, protože hledá toho genia v někom z nich. A to je, jak tam ten příběh skončí tím, že on jako jednoho člověka úplně demotivuje, úplně ho zničí tou svojí kritikou, že úplně přestane mít chuť hrát vůbec na ten nástroj, ale na konci vlastně ho úplně... Ta kritika, to demotivace ho úplně donutí k tomu, aby nakonec udělal ten nejlepší výkon, co vůbec může být a stvoří vlastně genia. Ten padouch stvoří toho superhrdinu tím právě, že si nebere servítky, že mu je uprdele něčí život, něčí sen nějaký, on chce splnit svůj sen, najít toho genia a vybudí v tom druhém člověku toho genia tímhle postojem. No. Jak jsem říkal na začátku, vlastně já jsem už nějakou dobu třeba kreslil a maloval, když jsem šel poprvé s kůží na trh na ten totální e-magazín, že jo, prostě bylo to v počátcích, tak proto bylo e samozřejmě. No ale tu kritiku, kterou jsem si vysrchl, byla strašně drsná, že jo, ale jako... Tady to si myslím, že k tomu patří, jo, vlastně k tomu, aby si člověk jakoby uvědomil, co to vlastně obnáší a vlastně přijmul tu realitu, co to všechno obnáší, je ta kritika strašně důležitá. Jo, no. Že vlastně ve chvíli, stejně jako jsi říkal, ve chvíli, kdy ty chceš a máš potřebu tvořit a chceš tvořit, tak ti je nějaká kritika jedno, že jo. Může tě jenom posunout v tom, že ti třeba že si z toho vezmeš to správný, co máš třeba zlepšit, nebo na čem máš právě že pracovat. No a pak je když vezmu konkrétně to malování na Facebooku, skupinu, tak tam je pak vždycky, když se tohle téma jako rozvíří a párkrát jsem za to mohl já, tak pak je takový to, že tam vzniknou ty dva tábory, že tam jsou ty lidi, ale my jako si, jako my s tím nemáme žádnou ambici, my si sem jdem jenom jako dávat ty obrázky a mít radost z toho sdílení a tak, víš, že to vlastně ta skupinka jako právě tvořílků a nemají jako tu ambici jít jako dál. A to je jako
Je to hezké. Je to pořád věčná otázka, jo. To je věčná otázka. Je hezký na to koukat, jakože oni si tady tvoří, nechybej, oni si tvoří, je to hezký na to koukat. Tak to vzniká to, života. Že tam třeba přijdou jako zajímaví lidi. Fakt lidi, kteří tě můžou inspirovat právě svojí tvorbou a nechají se vyhnat tím, že tam jsou samý tvořílkové třeba, jo. Že ta skupina vlastně pořád jako se takhle jako převaluje v tom, že jsou období, kdy tam fakt scrolluješ a jsou tam fakt zajímavé věci a najdeš tam zajímavý umělce poměrně snadno a pak najednou všichni zmizejí. Jo, protože je to zasviněný a jsou tam fakt jenom prostě úplně dětský kresby, úplně jako nesmyslný nesmysly. A pořád vlastně hapruje to jako v takových vlnách toho té komunity. Je to hrozně jako zvláštní takovej. Úplně stejnou paralelu vidím ve skupině, mimochodem pro mladší diváky, facebookové skupiny pořád jsou jako věc. Jakoby sice se vám může zdát, že Facebook je mrtvý, ale facebookové skupiny pořád jsou jako intenzivní věc a je tam většina lidí. Nad 20 let. Jo, pro lidi nad 20 let, tak facebookové skupiny pořád jsou věc. A no každopádně je to úplně jako paralelně s webová skupina grafici na Facebooku, kde já jakoby pozoruju, sleduju. A to jsou vyloženě, to je jediná skupina v Čechách, která je fakt kvalitní. Z hlediska jako designu a grafiky, cokoliv tam dáš od jako digitálního artu po nějaký úplně korporátní design, tak všechno, tam jsou i dostatečné množství padouchů. Je tam fakt hodně padouchů a dobrých padouchů kvalitních, který ti to skryzou tak, že ta skupina má na největší kvalitě podle mě. Cokoliv tam dáš, tam se naopak lidi bojí dát věc. Vyloženě, já jsem tam ještě nedal věc, protože já se bojím dát věc, protože se bojím, že nejsem na dostatečné kvalitě, abych tu skupinu jako obohatil. A to je fakt jako, to je dobrý způsob. To padouští tě sere. Ty slyšíš ty komentář, říkáš si, ty vole, co ten člověk z toho má, že tě takhle jako zdisí. Co ten člověk má, proč to dělá, proč radši nejde dělat něco užitečného. Co má za komplexy, že jakoby takhle úplně jako zadupé malýho kluka. Ale ta skupina je pak jako kvalitní a nutí tě tam vracet a hledat inspiraci. Jenomže my jsme se s Marií pokusili založit podobnou skupinu vlastně v kreslení, my jsme to pojmenovali Kreslivole, protože nám to přišlo jako správně úderný. My jsme právě, že jako já s Marií měli tu roli vlastně těch padouchů. Kreslivole mi zní přesně jako tvořilkovská skupina bez urážky. Ne, právě že ne, naopak Kreslivole. Kreslivole, jakože seš vůl, ale kresli i tak. Ne, Kreslivole. Jako, ne, ten název byl fakt dobrý, protože to právě oddělovalo úplně od těch ostatních skupin, protože ty byly malování, kreslíme pro radost. No, jasně, no. Kreslení a malování, já nevím, jak se jmenoval všechny, ale právě, že to Kreslivole bylo přesně to, že to vole, už tam byl taky jako vykřičník sám o sobě, jako že ty tetičky tam úplně jako nepůjdou. No, jasně. Jo, Takže my jsme vlastně skončili s tím, že vlastně my jsme tam teda hráli, jako myslím si, že obstojný padouchy, ale vlastně ta skupina nebyla naplněná, protože vlastně nenašel se tam ta skupina, která by si jako nechala ty práce kritizovat, jo? Že vlastně my jsme nebyli dostatečně velcí, aby jsme přitáhli pozornost těch jakoby schopných a kvalitních lidí. A když tam někdo přišel a dal tam nějaký jako šitový práce, tak jsme mu je popravu zkritizovali a odešli. Že? To je přesně jako ta myšlenka, která mi přijde jako důležitá, protože to je přesně ta, vy jste přeskočili totiž fáze. Vždycky fáze v tom umění, jak jsme o tom se bavili, že první je ta fáze, kdy si tvoříš pro sebe, pro radost, pak až jdeš někam. Tak stejně ty skupiny podle mě vznikaly tím způsobem, že to byla původně skupina jako pro radosti tvoříme a pak se tam objevily ty padouši, který už chtěli narušit ten pořádek zastavený, který už fungoval. Jasně, no, ale to se nikdo nepůjde do města, kde je jeden padouch nebo dva padouši. No. Lidi chtějí fungovat a pak až jako se tam musí objevit ten padouch. Ale tak jako, no jasně. Ale tak ono se to musí sejít, že jo, prostě, no, aby se tak uskutečnilo. Ale já jsem chtěl ještě říct jednu věc vlastně k tomu malování. A k těm jakoby špatným obrazům je, že vlastně je škoda, nebo možná i štěstí, to záleží, jak to pozorujeme, že obrazy nemůžou dělat zvuk, že jo. Já už jsem to několikrát tady to připodobnění říkal, že vlastně kdyby jako špatný obraz vyluzoval tak špatný zvuk, jak nekvalitní je ten obraz, tak by všichni si zaspávali uši a řvali jako běžte pryč, zatímco jako špatně namalovaný obraz nikoho jako neuráží. Jo, že vlastně díky tomu, že obraz jako nevyluzuje žádný zvuk, tak lidi mají tendenci ty špatný obrazy jakoby tolerovat a brát je takový, jaký jsou. Já jsem si vybalil, namaloval jsem čas a čekal jsem, než se vyhoupne to slunce, jak se vyhoupil, jak mě začalo přesvěcovat do ksichtu
ale já jsem furt se držel v tom malování toho, než se vyhoupne. To znamená, je to takový temný, osvícený nebe, zajímavý mraky. A to je fakt dobrý obraz, kurva. Já na to koukám. Počkej, to, ty jsi věděl, za čím jdeš ráno, nebo jsi, jako, jsi řekl, hele, ve tři ráno zkus mít na Libeskou přehradu, co dělat, ne, chtěl jsem dělat přehradu a naplánoval jsem si to, že tam půjdu ve tři ráno. A že chtěl jsem dělat jako východ slunce, fakt těsně předtím, než se vyhoupne ven. To byl jako celý záměr. Hmm. A pak mě svítilo hrozně do ksichtu, to si vzpomínám a musel jsem, a tady jsem, to je taky drobná postprodukce. Tadyhle ten břeh jsem vlastně natahoval ještě do tmavosti, pak zpětně. Protože já jsem ho, tam už jsem se neudržel a dělal jsem ho světlej, jak už se vyhouplo to slunce, jo, a celý to nasvítilo, tak tenhle břeh byl už nasvícený, ale přitom to slunce ještě bylo schovaný. To je jaký to těžký dělat to prostě, dělat v plenéru. Kor tyhle východy, západy slunce, to jsou to je, hrozně mžiky. Ale to, je, to mě právě, že na to plenéru strašně baví. Hmm. Že vlastně, takový lov. Je to takový lov, no. A vlastně dokud, když překreslíš tu fotku, tak ta fotka bude jako stejná ráno, jo, večer, můžeš, druhý den, za týden a budeš jako... A tam jako tě to nutí dělat. A tam tě to fakt jako nutí. A myslím si, že jako to, že si dáváš tady tu laťku a dáváš si takovýhle jako těžký zadání, že je vlastně strašně přínosný. Ano. Jo, že vlastně... Zachytit světlo, jo, a stín. Jo, to je vlastně celý umění. Ale ona pak... malba je zachytit světlo a stín, že? A ona třeba vlastně v té Bretani, tak to hodně bylo třeba o tom, v druhé Bretani jsme tam byli, tak jsem povedl jeden obraz právě východ slunce a bylo to o tom, že jsem tam šel ale tři rána jako za sebou, mm-hmm, a dvakrát se mi to nepovedlo, wow, ale fakt jsem to musel vlastně vědět, co bude následovat, jak to bude probíhat celý a musel jsem ten proces v malování jako se naučit, abych ten třetí den, až se mi to povedlo, v tom, že jsem fakt už jako znal ten princip toho, co se bude dít, aha, a mohl jsem ho předvídat a mohl jsem se na to připravovat a mohl jsem mít jako předstih před tím, co se skutečně děje. Hmm. To bylo hrozně zajímavý. A pak ještě teda mě obraz, který jsem maloval, jo, tenhle ten obraz mě spadnul. Jak jste slyšeli tu ránu velkou, tak jsem tam rozsekal. Aha, my jsme si říkali. Tak jsem, aha, rozsekal na stole keramický talíř, co jsem dělal. Že mi tenhle obraz upad z toho, no nic, to se skvěl pod rámem. Ale když jsem dělal teplárnu, tak tam to vypadalo, že bude každou chvilku chcát, že hrozně vítr tohle, aha, a teď se tam ty mraky motaly, bylo to zatažený a já jsem úplně strašně rychle to dělal, protože jsem chtěl, než začne chcát, tak to mít fakt jako hotový. A ve finále ani nezačal chcát, ale celou dobu mě to hnalo v tom, že jsem strašně rychle pracoval, což ta fotka by ti prostě nedala. Aha, že? A ten obraz mě se fakt jako líbí. Jo, že to jste jak to nádraží, hroznou... nebo takového si dělal, to byl stejný příběh, ne? Že se, byl, že bylo, se zatahoval. No ono to, teplárnu, je, to je ono, protože je. Tam jsou ty koleje, to je jakoby teplárna akorát ze strany od Babylonu. To je fakt zajímavý, protože vlastně ten obraz z toho, z té Ostravy, co tady visí, tak jsem vznikl velmi podobně, že jo? Já jsem se nějak uvolebil, že jako se začal malovat něco. Udělal jsem si pár základních čar a všichni okolo mě se začali zvedat, že jako, že jdou. Já jsem říkal, hej, počkejte, počkejte, já to tady ještě rychle dodělám. Tak jsem jako naflákal nějak ty barvy. No, jo, je tady jako, vzniklo z toho jako skvělé. Ty by se sem, až tam nebudou vidět. To to nebude vidět. Ale tyhle obrazy by si mohl taky dát na stránky, protože to jsou zrovna, to jsou jedny z tvých nejlepších jako akvarelů podle mě. Jako tyhle ty skici z Ostravy. Jsou fakt neskutečně jako dynamický, není to právě to dlouhý propracování, ale je tam hrozný jako švih, všechno se do všeho vpíjí, ale přitom je to, ten efekt to dělá, tu impresi, ten dojem prostě, no, není to... Nic už tady sklouzáme k nějakým osobním, jo, osobní, těm, zpátky k tématu. Jo, ale je to zajímavé, znamená, mě to napadlo u toho, že jak moc jakoby já zrovna osobně dávám na kritiku druhých, že a zvlášť jako na vaší třeba, že jako doteďka jsem vždycky jako kritiku bral hodně s nadhledem, že mi to je docela uprdele, i jako internetoví kritici, virtuální nějaký lidi, co mi tomu něco píšou nebo tak, ale jakmile to je z očí do očí, že ti někdo řekne, tak no to hrozně dám, ty vole, až mám jako, se občas říkám, do píči sed na tu kritiku, protože občas jako, když vy něco řeknete o mém obrazu, tak mám okamžitě potřebu to přizpůsobit tomu. Že to je blbý, no. To je blbý, no. To, protože to může být hrozně, to může být hrozně jako ke škodě. Třeba David Votrubec, tím hrozně jeho obrazy trpějí. Já jsem měl vždycky pocit, že on dokud to dělá, že fakt, když je právě v tom flow, tak mu to vychází dobře a je pak hrozně, buď to, si tu kritiku dělá sám z odstupu, že prostě zastaví tu práci a začne to hrozně jako propřemýšlovat, analyzovat a to, co by podle nějakých pouček mělo nějak být a začne to konit, anebo poslouchá nás
prostě. Protože jsem měl držet hubu, co? No, jako já už jsem se říkal, že fakt jako radši držet hubu, protože jsme někde prostě v plenéru a já mu řeknu, co z toho cítím, že by nějaký místo chtělo třeba jako dotáhnout, dorovnat tónově, aby to nějak bylo, a on se toho třeba chytne a fakt to začne jako řešit, ale není to z něj. A tím to najednou začne prostě být v nesouladu se zbytkem té malby a začne se to jako podělávat. A ta práce byla v té fázi, než jsem třeba já mu do toho kecnul lepší. A to měl to podle mě i na kurzech olejomalby tady. Že on jsem chodil na olej k Honzovi Mastíkovi a taky právě, že tam bylo ty vnější zásahy, mu to poškozovaly. Že on má vždycky nejlepší tu čistou práci, když fakt jako na první dobrou to nahází. Nesmí tam zasahovat mu do toho. Ani nikdo zvenčí, ani on sám si. Jo. Což je jako to zajímavý. Jo. Ten okamžik, kdy se zastaví v tom plynulém procesu a začne o tom přemýšlet, tak to začne konit. Ono možná to přemýšlení o tom obrazu, ale dobrý přemýšlet o tom obrazu práce, ve všech možných, jakoby, hele, je úrovni, já si myslím, že je skvělý přemýšlet o obrazech, ale je dobrý, když jako člověk jde malovat, to přemýšlení jako fakt vypnout. Jo, protože vlastně ve chvíli, kdy do toho začneš tahat moc to ratio a ten mozek, tak vlastně z mý zkušenosti to akorát uškodí tomu výsledku. Ale to je hrozně individuální. To jako až na určitým jako úrovni jako dovedností. Právě. A protože když už je pro tebe přirozená perspektiva třeba. Jo. Přesně. Když je to věc, která se děje, aniž bys o ní musel přemýšlet. Jo, no. Jakmile tvoříš s tím, že perspektivu nezvládáš, musíš vlastně loadovat ty poučky a tak, tak ti to strhne k tomu konstruování, že jo? Nebo jasně, k tomu úplným jako přemýšlení o tom. Já jsem zrovna ve fázi, kdy jako spíš jako hledám tu rovnováhu mezi tím raciem a intuicí, protože pro mě je hrozně důležitá, jako hrozně důležitý přemýšlet o těch konceptech, o tom obrazu a zároveň vidím tu ten benefit, když nad tím přemýšlím, protože už mám ten skill nějaký určitý, ale je to individuální hrozně, no. Najít tu rovnováhu mezi tím skillem, mezi tím tou intuicí a mezi tím, kdy ještě nad tím máš přemýšlet. To je těžký. Myslím si, že je skvělý to, že máme za sebou jako obrazy a myslím si, že daleko víc jich máme před sebou. Jo, že vlastně mě hrozně baví pak právě pozorovat i jako ten děj někoho, koho sleduju, tak vlastně jak se to vyvíjí a co tvoří novýho a tak, jako, že to mě připadá strašně zábavný. Když se najdeš někoho, koho sleduješ třeba právě na tom i na malování nebo něčem prostě na nějakým virtuálním prostoru a máš trošku možnost jako nahlídnout tu jeho jako cestu a sledovat, co se odehrává jako novýho a tak, no. Někdy je zajímavý takový ten efekt toho, že se občas někomu, kdo vlastně vůbec neumí, podaří nějaký obraz. To je skvělý, jako dítěti, že jo? Dítě jako navrne logo třeba, skvělý, který používá člověk v tísni má logo, který nakreslil nějaký děcko ve školce nebo něco a je to dokonalý logo. Perfektně vystihuje celý koncept. Ne, něco černýho s něčím bílým. Nějaký panáček to je, nevím, jak to teď vypadá. Ale je to i ten princip, že prostě dítě náhodou nebo z nějaký, nevím, odněkať prostě udělá skvělý design nebo obraz. A teďka je otázka, jestli to ukončíme, anebo mám přinést Bag-in-Box. Jo, tam ještě zavřený Bag-in-Box. Já kolik máme času nahranýho? Ale už 2 hodiny. Hodinu a půl. Hodinu a půl. Chcete ještě, aby jsme chcete ještě, aby jsme mluvili? Kdybyste to vypněte, kdybyste nechtěli. Přesně tak. Tady je okamžik, kdy vlastně by mohl být teoreticky konec tohoto dílu. A nám se nechce zvedat a vypínat kameru. A baterka navíc taky říká, ještě to nahlídnu, že tam je poslední čárka. Ale my to necháme plout dál, otevřeme si další víno, budeme si povídat. Někdy se vypne kamera a tam bude konec, takže se ani nestihneme rozloučit, takže se předčasně loučíme. Ano. Děkujeme za sledování, subscribe, lajkujte nás. A nebo se koukněte do další videa, Bitvy palet, skicáře, obrazárny. Nemám ještě název pro ten budoucí formát. Jo, no, to ještě vymyslíme. Jak budeme kritizovat. No. Reagovat na vaše díla budem. Wow. Ano.